Nebojte se toho, nic strašného se vám nestane. Já bych vás poprosil, abyste zaujali místa. Povíte nám, jak se jmenujete, odkud jste, která městská část, co vás nám přivádí. A toho se nebojte, pak bude následovat čas, kdy se vás případně tady členstvo poptá na něco, co by je mohlo zajímat. Takže samozřejmě na vás pak bude odpovídat nejlépe, jak dokážete. Tak. Takže já vám dám prostor a dáma má přednost. Tak co mám říkat? Co chceš? Tak jmenuji se Jaromíra Snazalová. Jak vidíte, tak už jsem postarší ročník. Léta jsem učila tady na lékařské fakultě na první latinu a jiné jazyky. Piráty volím už, no možná skoro od začátku. Skoro od začátku asi, protože my jsme taková divná rodina, tak jsme nevolili nikdy ty tradiční strany, ale prostě už několik let volíme Piráty a na starý kolena jsem se rozhodla, že i když jsem nebyla nikdy členem žádné strany, dokonce ani na to, když si nemůžete pamatovat se sama, tak když jsem se hlásila na vysokou školu před lety, tak mi z gymnázia tady v Botičský dali posudek straní se kolektivu. No ale protože jsem se hlásila na latinu, tak to asi mi to možná spíš prospělo, tam to asi jakoby nevadilo, no. A pak jsem teda si řekla, že sice, že mě nedostanem do žádné krabičky, možná až do rakve, ale tak jsem se nakonec rozhodla, že bych zkusila Piráty, že bych se přihlásila o členství. No, co bych vám ještě řekla, jsem dlouholetý chovatel bull terrieru, takže se jen tak něčeho neleknu. Teda teď mám buldočka, ale kdybyste viděli moji francouzskou buldočku, tak ta se vyrovná rozluženému bull terrierovi. No, na naší rodině je asi nejzajímavější moje dcera, která pracuje v záchranné stanici v Jinonicích. To je stanici pro volně žijící živočichy. Momentálně máme doma asi 31 malých ještích mláďat, který přišli o maminku a zřejmě ještě jednou tolik jich je ve stanici plus asi. No, tam nedávno hlásili, že letos přijali 4000 zvířat. A tak já bych se pokusila donutit dceru, aby se víc zapojila. Ona se, myslím, taky přihlásila jako zájemce a ona by možná byla platnější v nějakém třeba expertním týmu pro ochranu zvířat nebo něco. A já bych ráda bych něco dělala, abych ještě jenom neseděla doma ve svém věku. A, no. Jo, bydlím na Praze 5 u Motolské vozovny. Děkuji. No. A jinak asi na mě není zajímavého nic. Já myslím, že toho bylo až. No, a tak mám se zeptat, jestli někdo chce něco vědět. Nejdřív necháme kolegu, aby se představil a pak necháme publikum, ať se ptá vás. Tak promiňte, já jsem zvyklá hodně mluvit ještě v přednášek se studentama, takže asi třeba mě musíte usměrnit, abych věděla, kdy přestat. Tak se omlouvám. Tak já bych poprosil předat mikrofon kolegovi, jestli by se nám představil. Můžu už. Tak dobrý den, moje jméno je Martin Mikuláš. Já jsem taky učitel, ale budu asi stručnější, já jsem učitel matematiky a píšu učebnice matematiky.
softwarové produkty pro výuku matematiky. Jsem překladatel, učím na pedagogické fakultě Karlovy univerzity, na katedře angličtiny. No, jsem volič Pirátů, uvažoval jsem o členství, protože nějakým způsobem bych asi chtěl přiložit ruku dílu a nejenom volit. Tak to je asi ta motivace hlavní. No a bydlím u Prahy, nejsem přímo z Prahy, ale protože tady pracuju, tak mi připadá nejblíž vstoupit do nějaké pražské organizace. Bydlím na venkově, na vsi. A pocházím z Tábora, jsem Jihočech. Dobře, já děkuju a dám prostor členstvu a příznivectvu, aby se mohli zeptat na otázky, které by rádi položili. Nejdřív vám chci poděkovat za vaše vystoupení a potom oběma. A řekněte mi, co vás teda na těch Pirátech tak moc zaujalo, že jste udělali ten krok a přišli sem mezi nás. No, mě zaujalo to, že Piráti od začátku byli trochu jiný než ty ostatní tradiční strany, a že se zdálo, že pokud se má u nás dosáhnout nějaký změny, tak to politice tak to nedokážou ty tradiční strany, ale musí to být někdo jiný. A no, taky se mi líbil takový ten moderní styl. No a zkrátka, dobře, já jsem mývala kdysi takový tričko, do kterého už se nevejdu, a na tom bylo napsáno I'm different. A Piráti jsou jakoby jiný než ty ostatní strany, a tak bych ráda něco dělala. Já tady, jak možná budoucí kolega říká, já taky překládám a dělám jako různý věci, tak jako, když jste viděli, jak jsem sem šla, že už jsem takovej trošku, jako no, když do 70 jsem nevěděla, že mám tělo, ale pak mi to tělo dalo sežrat, ale moje hlava mi funguje ještě dobře, tak bych ráda něco dělala. A tady vidím nějaký prostor. Děkuju. Tak asi taky ta odlišnost, a to hlavně v tom, že ty problémy se řeší racionálně a nejenom z ideologického hlediska. To myslím, že je ta odlišnost. No a potom teda doufám, snad to není naivní představa, tak jako neschodnou podlanost. Myslím, že ty ostatní jako strany mě ztratili kredit. Tak doufám, že u Pirátů to nehrozí. Já mám velkou radost, že jste tady, a mám otázku především na potenciální Pirátku na palubě. Jaromíro, nebo můžu Jarko? Jak se říká Jaromíře? No, mě všichni říkají Jarka, to jméno Jaromíra, to jsem poděděla po tatínkovi, který byl Jaromír, a nepodařilo se mu mít syna, mně se to jméno upřímně nikdy nelíbilo. Já jsem z Mahu a chci se zeptat, co si člověk může představit pod pojmem Pirátská latina a jestli tomu dáme nějaký obsah. No, to jste mě teda trochu zaskočila. To nevím, jaký... No. Co je myslivecká latina, to bych věděla, jo. Ale pirátská latina, mě teď momentálně nic vtipného nenapadá. Tak mi asi... A přestože já mám jako latinu ráda, latina jakoby předmět, já myslím, že to je jakoby spíš životní styl, to není jenom předmět, který člověk učí, ale obávám se,
že Pirátům jako hnutí jako takovému asi bude laděna v podstatě k ničemu, i když i takový počítačově znalí technokrati, jako jsou některý z vás, by se divili, kolik těch výrazů je, z latiny. Myslím, že to je klasika. Prosím? Já si pod latinou představuju tu klasiku a doufám, že my budeme jednou ta klasika. No, to bych ráda, no. Je to vidět, jakože když třeba někdo umí latinu a někdo neumí. Jo? Když třeba někdo, já nevím, řekne, já jsem se díval na tu Carminu Burano, jo? To vypěním. Jo? Nebo, jo? No, no zkrátka, dobře, to radši nebudeme rozebírat. Já vládnu i jakoby jinými jazyky, třeba tou angličtinou a tak dále. A přitom zrovna ta angličtina má asi tak zhruba třetinu slov z latiny. A ještě vám řeknu jednu věc a pak už budu teda sticha. Vy jste možná v mladších letech někteří z vás četli Harryho Pottera nebo viděli. Představte si, že jsou mezi klasickými filology takový šílenci, který to přeložili do latiny. A dokonce i klasický řečtiny. Takže třeba existuje Harryus Potter et philosophie lapis. Všechny. Harryus Potter caehe tu philosophu litos. Takže latináři jsou jako docela života schopní a obávám se, že abyste se někteří zbavili, takže byste museli umlátit opato. Tak obávám se, že jsem zase ještě prostor pro další otázky, nebo to bylo na oba nebo jenom? To bylo jenom. Tak další otázky máme. Ještě jedno. Já jsem Eva Tichá a jsem ukecená, takže jsme na tom stejně, paní kolegyně. A chci se zeptat na váš vztah ke konopí. Hladný. To bylo rychlý. No, protože mi konopná mast pomáhá na koleno. A nikomu to neříkejte, můj mladší syn, ten si doma pěstoval zahrádku a měl... Samozřejmě, pokud náš stream sledují i třeba například někdo od policie České republiky, tak to byla zahrádka plná heřmánku a mas byla heřmánková a skoro tím to nemá nic společného, děkuji pěkně. Tak, ještě někdo nějaký dotaz? Jo. Pardon, ještě kolega. Já vnitřně neužívám, ale mast má. Takže asi takový. Pro lékařské účely. Super. Tak já děkuju. Byl by ještě dotaz, protože už se nám pomalu krátí čas, tak by byl poslední. Má ještě někdo otázku? Michal se hlásí. Já to mám jednoduchý. Vy jste říkali oba dva, co se vám na Pirátech líbí. Na mikrofon. Co se vám na Pirátech líbí? Mě by zajímalo, co se vám na Pirátech nelíbí. Tak, někdy takové klukovské vystupování hlavních představitelů je přijde až moc klukovský. Tak to je takové. Za mě. No, já nevím, mně se zdálo, že někdy, když se Piráti dostali jakoby do té vysoké politiky, že některým jakoby trochu moc narostl hřebínek, takže jsem si myslela, že třeba by bylo lepší třeba po to první volební období radši
zůstat v té opozici a získávat zkušenosti. Jo? A, no, ale u některých jsem změnila názor. Jakoby, že si myslím, že se to naučili, že to dělají dobře. No, tak. No a konec konců, chyby dělá každý a chybama se člověk učí, ne? Tak. A jinak... Ještě bych měl jednu věc. Možná třeba časem si někdo najde čas a udělá nějaké školení na všechny ty moderní udělátka vymoženosti třeba pro ty starší členy. Jakž tak jako s počítačem zvládnu a někam se proklikám, ale musím se na sebe přiznat, že jako latinář jsem teda velmi nepraktická. A nějaký takový ty výrazy, které tady zazněly, pro mě jsou ta, jak se tomu říká, ne pirátská, to je ta pirátská latina třeba, nebo ta španělská vesnice. Tak děkuju. Tak, já moc děkuju. Pardon, ještě rychlá otázka. Já jako teda předseda místního sdružení na Praze 5 po volbách starosta a teďka už naštěstí v opozici, tak vás rád uvítám u nás i teďka nejbližší pondělí. Od 6:30 máme právě tady schůzi místního sdružení, která je veřejná, takže se nám přijďte ukázat i jako do našeho mikroklimatu, pokud můžete, a jinak se domluvíme. Pro Prahu 5, přesně tak. Díky. Výborně, děkuju. Tak, přestaneme naše nováčky trápit. Budeme se posouvat s programem dále. Já vám moc děkuju, že jste se nechali. Moc vám děkuju, že jste se nechali pogrilovat. Vždycky takhle poprvý před tím davem a na tu kameru je to takový náročný. A zvládli jste to na jedničku. Tak, další bod programu. Trošku jsme nabrali zpoždění, tak ho budeme rychle stahovat. Další bod programu je Senát a Lukáš Wagenknecht, který ho vidím tady u nás. Už se blíží. Už se nám blíží. Ahoj, díky, já budu rychlý, protože dneska mám ještě nějaký dvě akce, abych to stihl, ale jsem rád, že vás tady všechny vidím. Ahoj. Já budu velice krátký za Senát, protože teďka se blíží volby, to je hlavní téma, o kterém taky pak budu mluvit. Ale to, co proběhlo asi podstatný na minulý schůzi, bylo hodně bodů, ale dva podstatný, asi jeden, že jsme schválili zákon, který upravil volby, to znamená, že teďka se blíží takovýto období, že by mohla být ta krize nebo ne opět a budeme čekat na strašení vlády, jak to všechno je strašné a tak dále. Takže poslanci dali výborný návrh, který byl konzistentní, nějaký tam byly drobnosti, ale nakonec se to schválilo. To je z těch zákonů a jedna věc, která byla zábavnější a taky v tom mám trochu prsty, nám tam měl přečíst svoji výroční zprávu pan Rafaj. Asi víte, kdo je pan Rafaj, šéf Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. A my jsme se ho chtěli hodně ptát, jako pan senátor Láska, já i pan Hilšer, na to, jako proč má doma 2 miliony a tak dále. Mělo to být trochu zábavný, ale on nepřišel. Takže se nám podařilo to, že jsme to zastavili, řekli, pokud chcete tady prezentovat svoji výroční zprávu, přijďte příště a znova, moc na ně těšíme. Uvidíme, jestli do té doby ještě na svém místě bude nebo nebude. Protože jsme pochopili, že asi v tuto chvíli bude jediný senát, kdo je schopný aspoň nějakou kritiku k tomu, že máme nezávislý úřady a není to pouze ÚOHS, ale jsou jiný, který mají být nezávislí, tak nezávislí nejsou, je to špatně, je to naše téma. Tak k senátu bych asi víc nechtěl, a protože ten čas chci opravdu zkrátit maximálně, tak tady budu mít krátkou řeč, která se týká voleb. Teďka jsme dneska vlastně začali ostrou fázi, asi hodně z vás se bylo podívat dneska na tom zahájení, bylo to super. A chtěl bych vás poprosit, protože Praha v tuto chvíli vlastně my ty volby nemáme, mají hlavně kraje, když máme teda senátory, 3, jednoho čistýho piráta, ty ostatní jsou takový podporovaný pirátama. Kdybyste měli čas a náhodou, pojďte pomoci jako těm, kteří jsou tady v Sokolí, protože ono v té kontaktní kampani nejvíc problém s lidma. Všichni toho máme hodně, já tomu sám rozumím dobře. Já už jsem měl 10 000 km za ty poslední 1,5 měsíce, takže vím, co to je opravdu jezdit po těch kampaních, ale u toho stánku je potřeba mít aspoň 2 nebo 3 lidi a některý kandidáti s tím mají problém. Ne tady v Praze, ale v okolí, jsou to třední Čechy hlavně, máme tady i Roberta Verku, taky tady jeho tým tady určitě je, takže i on bude asi rád, kdybyste kdykoliv měl čas.
je tady nějaká 30 dnů plus, kdy u toho stánku je potřeba pomoct, ten stánek rozbalit, zabalit, bejt tam, rozdat ty noviny a tak dále, tak mám velkou prosbu, kdybyste chtěl někdo pomoct Robertovi, nějakýkoliv den přijít na ty 2-3 hodinky odpoledne, na Magdu Waldmanovou, která tady někde určitě je, zkuste se s ní nakontaktovat, pomožte tady v Praze. A to samý bych tady zvedl ještě možná jedno jméno, to jsou střední Čechy, je to Simona Luftová. Ta kandiduje na Příbramsku, je to kousek od Prahy, ale tak daleko to není. A je to úplně stejný problém, protože taky má problém s těma lidma. Je tam malý místní sdružení v té Příbrami, je tam myslím, že 2 nebo 3 lidi. Kdybyste kdokoliv opět měl čas, každý den pomůže a je to teďka nejvíc, co můžeme dát. Piráti máme něco jiného než ostatní, my nemáme ty billboardy, nemáme ty milionové podpory, které jsou v těch igletkách potom transformované do těch kampaní u některých stran, ne asi u všech, ale ta kontaktní kampaně nejvíc a pomohli byste nejvíc. Tak jenom do toho bych rád vás poprosil. A jenom krátká informace z toho volebního výboru, tak je to ve velkém proudu, všechno jede, ale co bude dalšího, až skončíme v říjnu a odechneme si po kampaních teďka, které byly teda ne tady v Praze, tak začne jiná kampaň, ta největší. Takže tam pak určitě začneme opět se s váma bavit, komunikovat. Bude to jako o primárkách, to asi nebude tak komplikovaný, opět jako to celý nastavit a pak odmakat. A tam opět poprosíme kdokoliv dát tu ruku dílu, bude to potřeba, protože to jsou ty největší volby, ty musíme dát, musíme být minimálně ty druhý, aby jsme ukázali lidem, že tu odpovědnost chceme vzít vážně, bereme a že chceme převzít. Takže takový to je možná dneska trošku jako motivační povídání, já to mám už poslední 2 měsíce pořád ty motivace, protože motivace je velice důležitá, ale říkám, každý jeden den, který kdokoliv pomůže v tom stánkování tomu člověku, který tam stojí sám, tak je nejvíc, co můžete pomoct teďka a máme jakoby tu přednou hodnotu. Tak to je asi za mě, pak jenom krátká vzůzka, protože já tady pak už nebudu, já musím odběhnout, tak jenom Praha zřídila kontrolní tým. A jsem jeho členem, kolegové se vám potom představí, nebudu tady říkat, tak jenom, že taky tam malinko pomáhám tomu, tak jenom to je za mě. A to by bylo tak asi všechno teďka věcně a jestli máte nějaký dotazy, budu velice rád, tak je to na vás. A dotaz? Dotaz úplně ne, jako jenom takový krátký monolog Eva Tichá a podporu našeho senátora. Já si uvědomuju, že i když sama nekandiduju, tak prostě je důležitý, abychom do toho šli, abychom podpořili ty, které jsme vybrali za sebe, ze svých řad, a nebo ti, kteří mají i tu naši podporu a nejsou úplně piráti. Stejně tak Středočeský kraj, jak se snažíme, protože to máme nejblíž. A prosím taky všechny, snažím se jít příkladem, ale málo se mi to daří, abych přilákala ty další k sobě, ale už se zadařilo, že ty nejvíc, co jsou nejvíc zaměstnaní, tak se zapojili. Takže taky vás prosím, abyste přišli, stačí hodina. Každá hodina dobrá, každá ruka dobrá a musíme být vidět. A skutečně ta kontaktní kampaň, to je to nejdůležitější. Jo, někteří říkají, ale rozdáš 20 novin nebo 100 novin, co to je, jo, mnohem důležitější je článek v novinách, v médiích. Ano, souhlasím, ale musí to být dohromady. Samozřejmě ta kampaň se skládá z mnoha částí a jejich jako jednou ze součástí je ta kontaktní kampaň. Ostatní strany to nedělají, ty na to kašlou. Vlítnou na to poslední týden, začnou rozdávat ty svoje koblihy a párky. My to neděláme, my nikoho nepodplácíme, my se s těma lidma bavíme, my prostě chceme, abychom byli vidět. A věřte mi, že i hejno 2-3 lidí udělá hodně. Stalo se nám na Hradčanské, že jsme tam měli takový hejničko, dokonce 4. Někdo nahoře, někdo dole a slyšela jsem ty lidi, jak říkají, Ježíš Maria, tady kam se podíváš, tam je pirát, jo. Prostě fakt ty lidi nás vnímají a vnímají to, že my to děláme už třeba 14 dní, měsíc, že to děláme daleko předtím, že to neděláme až tak účelově, jako ty ostatní tradiční strany, které přijdou týden před a myslí si, máme to v kapse. Takže prosím, vyzývám, zapojte se kdekoliv, sami si určete i čas, kdy vám se to hodí. Jo, je spousta těch rozpisů, takže opravdu najděte si chvilku. Stojí to za to, děkuju moc. Tady už jsou nevzárodné, já už to skončím, nechci prdělat masáž, ale já to zopakuju. Ono v té kampani hodně lidí nechápe, že nejvíc je podat tu ruku tomu člověku, jako by se s tím pobavit. Ten nejvíc, co to může, tady já to by pochopil, tu osobní rovinu, že piráti jsou lidi, jako kdokoliv jiný, mají dobrý názory a můžou to nějak posunout dál. Takže už nebudu tady dělat jako PR, ale prosím, kdokoliv, tak napište mě, nebo mojí asence CK Ježářský, nebo tý Magdě Waldmanové, komukoliv nás napište,
každý den se počítá, já budu moc rád a fakt to propojíme. Díky, já už nebudu tady zřevat. Tak. Já tady mám jednu ještě technickou připomínku k tomu, když se podíváte na ty webové stránky Robertovi, tak tady vidíte vpravo Robertu Facebook. Já jsem s ním dneska odpoledne mluvil a on mě poprosil, jestli bych v podstatě mohl předat do našeho fora velmi jednoduchou message. Na ten jeho facebookový profil začínají chodit teďka už řádově stovky až tisíce návštěv a ve většině případů tam chodí trolit, když to řeknu velmi slušně, různý příznivci z různých jiných stran a skupin. Nás tam příliš není a bylo by dobré, kdyby ty Piráti se začali o toho našeho, myslím si, hlavního kandidáta na senátora i víc zajímat, protože tu podporu můžeme udělat i virtuálně na ty sociální síti a Robert vás tímhle způsobem žádá, jestli byste byli tak hodný a věnovali tomu občas nějaký čas a šli se na tu stránku podívat a podpořili ho v tom, co on se tam pokouší prezentovat. Děkuju. Tak, já moc děkuju oběma. A následují reporty z poslanecké sněmovny a někde tady máme Honzu Lipavského, kde pak tě mám, tamhle. Jakub je a Ondra Profan. Ano, všichni už si všimli, že jsou na řadě, takže já předávám mikrofon a můžeš hovořit. Ahoj, já se začneme s Jakubem, ne? Jakube, tu máš taky souhrný. Díky. Hezký večer všem. Já to zase proletím a kluci, když tak doplní něco ze svých vlastní aktivity. Jo? Takže samozřejmě, co si budeme nalhávat, já jsem byl na dovolený, takže nebude to vždycky tak, nebude to tak narvaný jako vždycky. Samozřejmě část lidí se teď připravuje nebo pomáhá s krajskými volbama a sněmovna nezasedala, takže ta aktivita byla menší. Přesto jsme předložili návrh na zmrazení platu poslanců, o jsem velmi nadšený, a dalších ústavních činitelů, který má ušetřit až 500 000 000 korun. Honza se podílel na tom, že jsme odsoudili to, co probíhá teď v Bělorusku, takže předpokládám, že vám o tom řeknu ještě pár slov. Řešil se volební zákon, tomu se jmenoval zejména Vojta Pikal, i to, aby lidi měli možnost v karanténě volit. V rámci finančního týmu jsme navrhli zvýšení slevy na poplatníka a potom jsme řešili ve spolupráci se starostama naše výtky k ústavní novele zákona o bezpečnosti České republiky. Tam jsme vytkli zejména to, že vláda navrhla neomezený odkládání voleb, možnost neomezeného odkládání voleb a zkrácený přijímání zákonů. Tak, pak tady mám ještě, že Lukáš Černohorský předložil návrh zákona o ochraně oznamovatelů, který schválil poslanecký klub. Určitě jste zaznamenali, že jsme prosadili pandemický semafor, což jsme okopírovali z Nového Zélandu a ve spolupráci s Davidem Františkem Wagnerem jsme to představili tady v České republice a po několika měsících to vláda převzala a v částečné podobě aplikovala. Bohužel tam nejsou vázané ještě konkrétní opatření na ty příslušné stavy, ale už několikrát vyšla nová mapka. A pokud se podíváte na tu mapku, tak si myslím, že to je relativně přehledný, protože tam je vždycky napsaný, jaký je tam v daném regionu stav, co to znamená a jaký jsou doporučení. Tak, pak jsou samozřejmě věci, které běží paralelně na nás, to znamená příprava nějakých senátních voleb, krajských voleb, pirátský autobus a tak dále. Řeší se distanční výuka ve školách, tomu se věnuje Lukáš Bartoň. Čemu se věnuju já, tak je zejména příprava programu pro sněmovní volby v roce 2021. Dále byl ustanoven Pražský volební výbor pro volby do sněmovny, který už se taky několikrát sešel a předložil krajskému fóru návrh na to, abychom si mohli zamluvit plochy na velkoplošnou reklamu před volbama, respektive teda obecně na outdoor i na malé plochy, na sololity a podobně. Poptáváme editorský tým pro přípravu programu pro sněmovní volby. Honza vám něco poví o zákonu o ochraně lidských práv, který si myslím, že je teď velmi aktuální. Hodně se řešil stavební zákon, kde připravujeme vlastní návrh novely proti tomu vládnímu návrhu. Bohužel nám umřel ten, kdo ho měl zpracovat, takže to bude muset zpracovat někdo jiný. Asi věcí, kterým se věnuju já, ještě připomenu, že už asi 3 roky pracuju na tom, aby když podnikáte, tak jste nemuseli separátně dávat výkazy na justice.cz, ale aby je tam za vás nahrál finančák. Tak to už se posunulo,
máme návrh zákona, který předkládáme s poslancem Volným z ANO, který zpracovalo ministerstvo financí podle toho záměru, se kterým jsem před několika lety přišel. Měl jsem schůzku s ministryní financí, na který jsem jí vysvětloval, jak se mají připravovat i velké investiční záměry, tak, aby to odpovídalo hodnocení dopadů regulace a jak se mají dělat spending reviews, co je to koncept hodnoty za peníze a tak dále. Tak si to vyslechla s velkým zájmem na naší asi 2,5hodinové schůzce a slíbila, že ustaví minitým, kde bude náměstek, který se tomu bude věnovat, tak, aby jsme to v Česku implementovali. Připravuje se velká reforma interpelací, která povede k tomu, že interpelace budou strašně sexy jako ve Velké Británii. A dneska jsem měl jednání s náměstkem Scheinherem, kde jsme řešili Pražský okruh a důvody, kvůli kterým se zdržuje, z čehož nás obvinil Babiš, že zdržujeme Pražský okruh, aby jsme následně zjistili teda, že vlastně ty, kteří to zdržujou, tak jsou Babišovi lidi, kteří odhlasovali odvolání v Horních Počernicích. Takže je tam ještě pár věcí, které se musí dořešit, včetně toho, že se neví, kde a proč by se měly brát peníze na výkup pozemku, který vlastní bratr ministra Tomana, který jsou v území, kde se mají stavět zelený pásy, který slíbil, že vysází dolínek, když byl náměstek za ČSSD. Takže to je takový jako problém, který jsme slíbili řešit a snažíme se jako pražský poslanci přispívat i řešení programových věcí, které se týkají hlavně města Prahy. Tak a teď už předám slovo Honzovi. Děkuju. Já budu mluvit o dvou okruzích, o dvou tématech, o Číně a o Bělorusku. Jako prosím promítnout jeden web. První věc, o které chci mluvit, je taková hodně nenápadná věc, která nemá v prvním plánu úplně jasné výsledky, nicméně stal jsem se členem organizace, ona to není formálně organizace, je to jako sdružení poslanců z celého světa nebo senátorů Interparliamentary Alliance of China. Tohle je ten web, tady jsou vidět ty hlavičky za Českou republiku, nebo vlastně za každou zemi jsou tam dva. Já jsem tam společně se senátorem Fisherem, z těch asi nejznámějších jmen je tam ze Spojených států senátor Rubio, je tam z Evropského parlamentu Butikofer, což je významný poslanec ze zelené frakce, ze strany Zelených z Německa a tak dále. Podstatné na tomto sdružení je, že vlastně jsme ve spojení napříč celým světem a vyměňujeme si informace o tom, co dělá Čína a vlastně jaké jsou aktuální novinky. Takže potom, když nastane situace, že náš předseda Senátu odcestuje na Tajvan a objeví se dopis na jeho podporu, který je napříč celou Evropou a je tam podepsáno přes 70 poslanců, tak je to výsledek právě i komunikace a aktivity v rámci těchto skupin. Stejně tak vlastně v momentě, kdy já pracuju na celé řadě témat, například Česká republika nepozastavila extradice s Hongkongem v situaci, kdy vlastně v Hongkongu přestalo platit to právo, které tam bylo dřív a Čína si tam skrze nový bezpečnostní zákon uvalila vlastně vlastní zákon a může dělat politické procesy a dělá je a dělá široké zatýkání, tak já jsem vlastně informován o aktuálním vývoji a zase můžu zpátky informovat do té skupiny i další poslance, děláme tam různé semináře, online webináře a tak dále. Takže to jsem vám chtěl dneska ukázat. Další konkrétní věc, kterou například skrze tuto platformu velmi efektivně řeším, je vlastně lidskoprávní situace v Xinjiangu, kde podle mého mínění Čína dělá regulární genocidu vůči ujgurské menšině, je tam až 1,6 milionů lidí, pravděpodobně zavřeno v nějakých detenčních centrech či koncentračních táborech. A vlastně nedávno vyšla studie, která i hovoří o tom, že se vlastně jako řízeně a systematicky omezuje schopnost reprodukce té ujgurské populace. Já nechci zabíhat do detailů, ale asi každý si představí, jakým způsobem se toto reálně děje. Takže k
toliko k Číně. Z těch nejaktuálnějších témat jsou to asi ty extradice, kde jsem interpeloval dosáhle ministra zahraničních věcí, spravedlnost, vnitro, a budu se k tomu vracet na plénu, protože mě úřady tvrdí, jak je všechno v naprostém pořádku, ale víme, že není, a že vlastně komunistická Čína si může dneska po České republice požadovat, aby jsme tady někoho zadrželi, vydali. Samozřejmě neuvážím České republiky, jestli to udělá, ale třeba ti lidé se nemohou dneska cítit bezpečně, když sem přicestují. To vnímám jako velký a základní problém. Přitom jiné země, například Německo, Francie, neměly problém ten krok udělat. Tak jenom, že to zase není něco, čím by Česká republika měla být extra, ale spíš budeme dohánět zbytek civilizovaného světa. To druhé velké téma, kterému se nyní věnuju díky Bělorusku, je Magnitského zákon. Ve světě známe jako Magnitského zákon. V České republice nepojmenováváme zákony po lidech, takže jsme ji nazvali zákon na ochranu lidských práv v zahraniční politice. A v principu jde o to, že Česká republika by tímto zákonem získala možnost uvalit personalizovanou sankci, to znamená na konkrétní osobu nebo entitu, která nějakým způsobem zásadně porušuje lidská práva, podílí se na korupčním mechanismu v té zemi. Přesně, prostě pokud je v Bělorusku soudce, který vynáší ty rozsudky, kdy nevinné lidi odsuzuje, v Rusku to samé, v Číně jsou tam konkrétní firmy, prostě pokud máte 1,5 milionu lidí v koncentračních táborech, tak to je velký dodavatelský řetězec firem, které působí například i v České republice, typicky kamerové systémy Hikvision. Já se domnívám, že česká vláda prostě měla mít mechanismus, jak tyto entity nějakým způsobem vyloučit z toho českého prostředí, nedovolit těm lidem vstup do země, zmrazit jim majetky, aby tady třeba nemohli dělat bankovní převody. Těch příkladů je strašně moc. Dělal jsem na to včera seminář, bylo to velice zajímavé. Uvidíme, jakou to bude mít politickou podporu. Samozřejmě všechno závisí na hlasech ANO, takže já hledám i takové argumenty, které jsou pro, řekněme, více pragmaticky smýšlející politiky přijatelné. Přece jenom je to poměrně silný nástroj zahraniční politiky. A budu hledat podpisy a pak to dáme do systému do konce září a uvidíme, jak se to podaří potom politicky zařadit na plénu. Takže to jsem chtěl pohovořit o těchto dvou aktivitách a dávám slovo Ondrovi. Děkuji za slovo. Z té legislativy my finišujeme obrovský balík 140 zákonů nazvaný DEPO, což, když to neřeknu zkráceně, je k další elektronizaci postupů orgánů veřejné moci, a to ještě nějak pokračuje, to je jedno, ale je to obrovský zákon, kde je možno šahat do digitalizace skoro všech oblastí. Jo, takže je to opravdu velká věc pro digitalizaci, e-government a tak. Tohle zákona jsem zpravodajem, zrovna dneska jsme k tomu měli podvýbor, tak to byla taková i můj prázdninový evergreen, protože i minulé digitalizační zákony se řešily hlavně přes prázdniny, což je vždycky strašně příjemné. A samozřejmě, kdyby se o to někdo chtěl rozvědět víc, tak já to píšu na blogu a můžu vám říct, ale asi vás tím teď nechci zdržovat. Z takových těch ličtějších věcí, co si myslím, že se povedly, bylo na říjnové mimořádné schůzi, jsem upozornil na velký problém nepřipravenosti školství na pandemii. A okamžitě se to, že včera předvčírem ukázalo, kdy přišlo přesně ten scénář, který jsem řekl, že učitelský sbor je v karanténě, žáci jsou sice zdraví a například v tenhle moment není nárok na ošetřovné. Protože ta škola by formálně může fungovat, když je v karanténě. Teda když ty jednotliví učitelé jsou v karanténě, že oni tam vůbec neučí, ale vy nemáte nárok jakoby třeba na ošetřovné a tak. To je úplně absurdní situace, před kterými jsme varovali v půlce srpna, a minister to zcela vyignoroval. Jako tuhle situaci považuji za zvlášť strašlivou, protože samozřejmě nejvíc dopadá na, nebo úplně brutálním způsobem to dopadá na mladé rodiny. A ta situace je zcela jako nepřijatelná. A to, jak vlastně k tomu přistupují, že se tváří, jako, že se nic neděje, je podle mě úplně otřesný. Dále jsem vlastně hodně zaštiťoval za poslanecký klub Prague Pride, protože Franta Kopřiva to zrovna nebyl, který většinou tohle téma má na starost, takže jsem vedl nějaké přednášky, diskuze a podobně. Dále jsem se zabýval právě trans lidí,
a tak. Myslím si, že se to docela povedlo, že jsem to jako trošku to téma i otevřel trošku jiné než tomu tradičnímu auditoriu, nebo měl jsem velmi pozitivní ohlasy od lidí, kteří říkali, že nejsou nadšení z klasické prezentace, ale že ode mě jim to líbilo víc. Dále jsme se zabývali veřejnýma zakázkama, kde jsme vlastně publikovali článek k centrálnímu nákupu v Rakousku, který je velmi inspirativní, protože vlastně oni dokážou dělat centrální nákup tak, že mají centrální nákup, který si samosprávy můžou dobrovolně zaplatit, tak uplatí to přesto, ale platí nějaký drobný poplatek a na chod toho úřadu jim vydělají ty samosprávy z toho poplatku a státní správa má administrace veřejných zakázek jakoby zdarma, nebo jako placenost těch samospráv, ale který tam vstupují do toho systému dobrovolně, jo? Protože je to prostě efektivní, funkční a ještě jednu důležitou věc, 70% z firem to v tomhle centrálním nákupu jsou malí a střední podniky rakouský. Jo? Prostě není tam nějaká preference velkých dodavatelů a podobně. Myslím si, že je to jakoby v tomhle velmi dobrý příklad. Hodně jsem těm našpal lidi okolo veřejných zakázek, kteří se okolo toho tématu tradičně pohybují. No a pak jsem si dal trošku taky prázdninového ducha a jezdil jsem po Čechách a dělal kampaň. A všem to vřele doporučuju, je to docela nabíjící potkat zase lidi a hlavně jako ty piráty z jiných regionů a podívat se na jejich problémy a témata, který tam mají. Myslím si, že je to super zážitek. Tak, tak čas se nám nachýlil. Má někdo ještě nějaký dotaz, než kluky necháme v klidu sednout? Vidím jeden dotaz tamhle, kde pak máme mikrofon. Tak, díky. Tak, já mám jeden dotaz, jeden vzkaz, dotaz na Ondru. Jestli už se nějakým způsobem budeme bavit, nebo bavíme se o tom, jak jsi říkal, velký bratr následuje. A dneska v novinách vyšla zpráva o tom, že společnost Cogniver vyhrála výběrové řízení pro policii České republiky na software pro rozeznávání obličejů, ale na naprosto brutální software, který v podstatě rozezná člověka i v roušce. To znamená, jestli se k tomu budeme nějakým způsobem stavit a budeme k tomu mít nějaký stanovisko. Jasně, tak stanovisko my máme dlouhodobě odmítavé k těmto systémům. Doufám, že se to tak i děje. Vím, že Praha spoustu těchto systémů jakoby odmítla, takže já doufám, že tady nám to jako dobře funguje. My jsme se tomhle tématu hlavně tedy zabýváme, to bylo vlastně v červenci, vojenským zpravodajstvím, které chce šmírovat celý internet a z začátku to rozhodně nechtěl úplně popsat, co vlastně chce přesně dělat. A takže jakoby, tam jsme s ním jakoby v relativně konstruktivním, byť z naší strany odmítavým jednání. No. Já se přiznám, že jsem to dneska nezaznamenal, že jsem měl ten podvýbor, takže jsem na to neměl čas, pak jsem byl na zahájení kampaně, ale určitě to jakoby obecně odsoudíme, my se asi zítra poradíme, jestli ještě k tomu něco napíšem nebo tak. Obecně je to velký problém, když jsme to několikrát řešili u policie, že vlastně si nakupuje třeba software, který vlastně je třeba, už jsou známy případy, kdy ten software vlastně využívali třeba cizí mocnosti nebo cizí rozvědky, ta policie ho používá, protože policie vůbec nemá dané know-how, takže si třeba kupuje i docela nesmyslné věci, kterých vlastně přidaná hodnota je, že ten software je trojský kůň a podobně, což je dost smutný stav, ale bohužel jakoby ta policie, co se týče jako těch technických věcí v úplném rozkladu a úplně jako jsem nepřišel na to, jak to opravit. Super, děkuji. Já jenom mám ještě poslední, jenom to je ještě další člen poslanecký sněmovny za Prahu a to je Olinka Richterová, která vlastně dokončila s týmem knížku Česko inspirativní, tak jsem jenom od ní dostal takový mesič, abych jenom ukázal jedna knihu, že už fyzicky skutečně existuje, to je ona. A máme ji tady. Nejvíc na tom odvedli práce lidi z mediálního, Honza Vrbel a Veronika Šmídová, kteří se opravdu podepsali pod tím editoriálem a samozřejmě všichni autoři, kteří tam přispěli. A myslím si, že ta knížka bude fakt dobrá a zítra bychom zkusili udělat do Prahy e-mail, který by vám přišel, kde by bylo vlastně popsáno, jak se k knihu můžeme dostat a jak vlastně využít i tu naši knihu, kampaně teďka, co bude.
Tak jo, děkuju. Tak, ještě máme dotaz. Tak bude poslední, protože už nás tlačí čas. Poprosím mikrofon. Já bych se jenom chtěla zeptat, je někde soupis všech zákonů, který spadají pod to depo? V tom sněmovním tisku, je to tuším 756, a, no, ale to je tam skoro všechno, co se používá. Tak teď se bude zveřejněný ten komplexní pozměňovák? Jo, teď jich tam bude ještě víc od dneška, nebo od té doby, kdy se nám sejde výbor, tak tam jsme ještě nějaké přidali, aby to bylo ještě zmatenější. Dokonem já možná udělám ještě jednu pirátskou reklamu, když už jsme mluvili o té knize, tak máme nový portál vlastně dary.pirati.cz, který je teď jako funguje dost jinak, dá se tam třeba dát periodická platba a tak, a dá se tam třeba i právě koupit ta knížka a různě podporovat, tak jako pokud to neznáte, tak to zkuste, zjistíte možná, že to je velmi příznivý způsob, jak podpořit Piráty, popřípadě, kdyby se vás někdo ptal, jak podpořit třeba Piráty, tak je to fakt vzadu stojí na ně. Tak, dotazy byly tímto vyčerpány. Já klukům děkuju, že si našli čas, aby poreferovali. A no, ještě doplním týdničce Česko-inspirativní. Příští týden bude křest v Pirátském centru. Tak jenom, abyste to věděli. A co se týče, když už teda Ondra udělal reklamu portálu dary.pirati.cz, tak nový portál umožňuje velmi hezkou věc, a to, že už se dá přispívat, nejenom, že můžete přispívat pravidelně, že vám to strhává samo a nemusíte to hlídat, ale má i hezkou funkci, že můžete přispívat nejenom do celostátní kasy, ale můžete přispívat i na konkrétní projekty. Ku příkladu je tam, poprosím Michala, je tam kampaň Roberta Veverky, na kterou můžete Robertovi přispět. Někde, nahoře. Všechny projekty a kampaně, když dáš. Samozřejmě to není jediný senátor, kterého můžete podpořit. Tamhle ho máme. A kromě toho můžete přispívat, a to i pravidelně, svému vybranému kraji, tamhle vpravo nahoře je záložka kraje. A snad mě technický odbor nezavraždí, že to tady řeknu, protože to ještě není hotový, ale mám od nich slíbeno, že bude tímhle tím způsobem podporovat i místní sdružení. Takže to bude fungovat na všechny úrovně, které organizačně máme, což bude super. Ale ta poslední věc, ta ještě není hotová. Dobrý. Teď nás čeká krátká pauza. Bude skutečně jenom 5 minut, protože jsme nabrali trošičku zpoždění. Takže vás poprosím, občerstvěte se, napijte se, najeste se, zdravíme občerstvení a za 5 minut opět tady. Děkuji.
To bude prezentovat Viktor, takže já bych poprosil Viktora, už je téměř připraven. Takže já dávám Viktorovi prostor. Poslouchejte pozorně, bude to určitě nabitý jako vždycky. Dobrý večer. Mé jméno je Viktor Mahrik, kdo mě ještě neznáte, jsem předseda zastupitelského klubu. A na to, že byly prázdniny a dovolený, tak si myslím, že tady máme docela slušnou nálož. Takže bez zbytečných řečí dojdu na to. Tak, první blok IT a Smart City, kterou by tě normálně přednášel pan primátor. Tak jednak upozorňuje na výstupy z Krajmanů. Sledujte komunikační kanály, včetně Insta Stories, takže kde máte Instagram, tak nainstalujte. Měly by tam být zajímavé informace. Dále probíhá příprava nového běhu na Kopni Prahu, hledáme náměty a tematické výzvy pro další ročník, takže kdo byste se chtěl tohoto projektu inovačního účastnit, tak nám dejte vědět. Finalizuje se portál Pražaná ke spuštění, jeho součástí mimo jiný je tuším ta aplikace Změňte to, nicméně oficiální launch by měl být 30. září, tak snad se to zvládne. Dále se připravuje vzdělávací obsah k umělé inteligenci pro střední školy. Pilot by se měl spustit v příštím školním roce s 5 školami. A operátor ICT připravil 3. vydání Smart Prague Index, což je taková brožurka monitorující, jak se v uplynulém roce podařilo naplnit strategii hlavního města Prahy v oblasti Smart Cities. A to je ke stažení na smartprague.eu. Což vám za chvíli Michal určitě pustí a tam nahoře vidíte odkaz Smart Prague Index vedle. A teď se můžete s tím projektem seznámit. Tak, v oblasti životního prostředí došlo k propachtování dalších pozemků v Suddolévkých, ve Vinořích a Kbelech. A Praha to teďka dělá tak, že propachtovává ty pozemky, neboli pronajímá pole. S tím, že ten, kdo si je pronajme, tak může z nich dostávat to, co tam vypěstuje. A vlastně Praha teďka k tomu přistupuje, že do těch soutěží bere ekozemědělce, takže tyhle ty nové pachty už jsou v rámci ekozemědělství. Připravuje se s pražskými službami vybudování bioplynové stanice na území hlavního města Prahy, tuším někde v Malešicích. Takže když tak, poptejte se na městské části, co si o to myslíte. A schváleny další dotace na čistou energii, výměna kotlů, což je super věc. Peníze jdou komíníkům, který prodávají nový kotle. Mě takhle minulý rok taky prodali tím způsobem, že mi nedali revizi na ten starý, takže jsem si musel taky pořídit nový kotel. Tak, velmi důležité věci jsou z legislativy. Výborem pro legislativu prošel tisk radní Marvanové k zákazu technických her, neboli zákaz, jak to jmenuje jinak, herních automatů na celém území hlavního města Prahy. Zároveň se rozšířil seznam městských částí, které mají nulovou toleranci hazardu. Je jich tam tuším 40, ale teďka nevím, které jsou tam nově. Ale prostě máme 40 městských částí, kde je nulová tolerance hazardu. Na zbytku Prahy je povolená živá hra, ale technická hra je všude zakázána. Ještě to musí schválit rada, která by to měla schválit v pondělí. Ale předpokládám, že to bude v pohodě a pak to jde na zastupitelstvo. Tak, uvidíme. Zároveň probíhá připomínkování protialkoholní vyhlášky ze strany městských částí, takže myslím si, že už buď teď, anebo v nejbližších dnech by vám to mělo přistát na městských částech. Takže to jsou dvě důležité věci z legislativy. Územní rozvoj. Byl schválen záměr projektu koordinace rozvoje v lokalitě města metra Budějovická. Pořizuje se urbanistická studie Jarovské třídy, což je vlastně nová spojka mezi Malešickou a Českobrodskou. Dále se připravuje obnova náměstí Jiřího z Poděbrad, revitalizace náměstí Bohumila Hrabala, připravují se nová pravidla pro spolupráci s developery. A abych měl něco, co se nám podařilo rozbít, tak jsme zarazili to parkoviště v Klánovicích u nádraží.
Ale ještě to samozřejmě k tomu ještě bude velká diskuze a bude to s tím ještě hodně legrace. Tak, školství. Pasportujeme z školské budovy pro EPC a FVE, což jsou nějaké energetické záležitosti, abychom do konce volebního období proinvestovali 700 milionů ze Státního fondu životního prostředí. Tuším, že to jsem Vítek dával mimo jiný, protože kdybyste věděli o nějaké vhodné škole, na kterou by se dali třeba přidělat solární panely, aby potřebovala optimalizovat hospodaření s energiema, tak máte možnost. Otevřeli jsme novou základní školu pro 540 dětí na Zličině a novou mateřskou školu pro 100 dětí v Letňanech. Schválili jsme peníze z pražského rozpočtu pro školy a učitele, a to 300 milionů pro mateřské školy a základní školy, 300 milionů pro střední školy a speciální školy, 50 milionů pro kuchařky, 100 milionů na sanaci výpadku příjmu škol v hospodářské činnosti. Tak, v oblasti bydlení, kterou má na starosti radní Adam Zábranský, tak byla připravena veřejná soutěž na nákup ubytovacích zařízení, která chceme využít na ubytování zaměstnanců z podporovaných profesí, kteří pouze potřebují v Praze několik dní v týdnu přespat a také jedno dočasné přístřeší pro lidi bez domova, například v rámci zimních opatření. Pokud vše proběhne podle plánu, budeme mít nové budovy do půlky školního roku. Do půlky příštího roku. Děkuju. Rozdali jsme sociálním pracovníkům 110 tabletů, které budou využívat při práci s klienty. Tablety se nám podařilo získat od České obchodní banky, kterou jsme oslovili před pár měsíci. A dále jsme rozvrhli prázdné magistrátní byty mezi cílové skupiny. Do konce roku by zhruba 130 bytů mělo být pronajato rodinám v bytové nouzi, včetně rodin s ubytoven, 50 jednotlivcům v bytové nouzi, 70 lidem s duševním onemocněním v rámci reformy psychiatrické péče a deinstitucionalizace ústavní péče a 195 zaměstnancům v podporovaných profesích, to znamená učitelé, strážníci, hasiči, sociální pracovníci a tak dále. Tak pak tady mám pár drobných špeků. 13 sloupů veřejného osvětlení s nabíječkami, to je úplně čerstvá novinka z dneška, příští rok jich přibude dalších 350 s nabíječkami elektromobility, jo? Ne mobilních telefonů, ale elektromobility. Pak stromy ve Stromovce mají jmenovky, takže můžete se tam jít někdy podívat. Já jsem to třeba nevěděl, je tam 203 druhů listnáčů a 44 druhů jehličnanů, takže to poměrně velká sbírka. To je taková botanická zahrada, není přístupná. A v souvislosti s tímhletím jsem objevil skvělou webovou stránku, která se jmenuje prav.příroda.cz, kterou doporučuji se na ní podívat. I když já jsem starší, není to novinka, ale teďka jsem ji objevil. Člověk se učí každý den, tak doporučuji, jsou tam právě parky, lesy, vodní plochy, naučné stezky, ke všemu je popis, co tam můžete vidět, najít. A je to fakt pěkná stránka, bych řekl. Vznikne nová trať vedoucí od nákladového nádraží Žižkov do Malešic. Dále vznikne nové propojení, to už jsem říkal, tverovskou třídu, která spojí Malešickou s Českobrodskou. Dále Praha aktualizuje zásady územního rozvoje, což je jeden z nejdůležitějších plánovacích dokumentů Prahy. 9.9. bude společné projednání v kempu, takže se můžete zastavit. Na nový rok nebude ani ohňostroj, ani videomapping. Šetříme a nechceme v době koronaviru riskovat, že tam nikdo nepřijde. A nebude ani reprezentační ples hlavního města Prahy teďka na podzim. Jakub chtěl kaříšek, víš? Protože to je akce pro papaláše a stojí strašných prachů. To je správně. Jakub chodil celý den do kaříšek. Ale pokud toužíš po kultuře, tak jsme dneska měli... Já mám vstupenku, já si nemám problém. Můžete ještě vydělat. Jo. Pokud jste toužili po kultuře, tak dneska byla mimořádná rada, kde jsme schválili dotaci na takzvanou akci Praha září, kdy od 8. do 28. září se na ní představí nejvyšší pražské festivaly, Design Blog, MFF Praha, Fabio Fest, Letní Letná, Metronom Prague Music a Arts Fair, Pražské jaro, Signal Festival United Islands v Prague. Takže tohleto se bude dít teďka vlastně celý září od příštího týdne na výstavišti. Takže
můžete tam si podívat za kulturou. To je z mé strany všechno. A pokud správně se... Přechody na Karláku. A přechody na Karláku. Ale to myslím, že už je starší, to jsme z července. Tak, jestli máte nějaké dotazy, tak se mám k dispozici Evička. Já bych se chtěla zeptat, co se provede, nebo kam investujeme ty ušetřené peníze. Za ten ples, který nebude, a tak do strumu, no to by se mi líbilo. Ples se platí obecnímu domu, což je ten pronájem, tam nic nebude místo toho, jo, takže tam nikdo nevydělá, tam město nevydělá žádný peníze, takže jediná věc, kterou skutečně ten ples stojí, tak, je to, tak jsou ty jednohubky, ale ta největší darda jsou peníze, které jdou do obecního domu, takže tady někdo ušetří nějaký velký peníze, je samozřejmě blbost. Ano, jako myslím, že velký peníze se neušetřejí a nejsem si jistý, jestli na to vůbec byly nějaké položky v rozpočtu, nebo jak to je, ale ty peníze určitě něco sežere, Praha je taková dost... Náročná na peníze. Stojí tady spousta věcí, spoustu peněz. Tak, jestli nemáte nikdo další dotaz, tak vzhledem k tomu, že přetahuji, byť časem splnil, tak... Ano, Pavel. Já mám z pohledu jedničky. Teď jsme tady zasvětli, že protialkoholní vyhláška, že by se měla nějak novelizovat, jestli je to pravda, jestli máme už nějaké povědomí, jak by to, jaká je ta představa, že by to mohlo nebo mělo vypadat. A jestli bychom se třeba my z jedničky na to mohli taky jako třeba podívat k tomu nějak vyjádřit, ještě než se to bude třeba odhlasovat. Díky. Shodou okolností přicházím včas, protože k tomuhle mám info já. Ten návrh, který dostal klub, tak prošel přes KET Bezpečnost, dávali jsme k němu stanoviska a včera mi přišlo do mailu nějaká nová verze, kterou můžu samozřejmě nazdílet, ještě jsem to neviděl, jenom se připravte na to, že jsem dostal informaci, že se, ať k tomu chci sdělit cokoliv, tak to musím stihnout do pondělka. Takže klasický hořací termín. Takže můžu ti to nazdílet, můžeš se podívat, akorát jenom ať počítejte teda s tím, že asi už s tím žádný velký zázraky neuděláme, protože termín hoří. A kdo to připravoval? Já mám pocit, že zrovna, že ta nová verze by měla být lepší než ta stará, protože jsem ještě připomínkoval, podařilo se mi tam stáhnout nějaký okruhy, protože tam jedna z věcí, co tam je, tuším nově, jsou nějaký zákazy kolem obchodů s alkoholem, oni tam měli 100 metrů, tak jsem to stáhnul na 50. Pravda, ta původní, upřímně doufám, že to nevypadá tak, jak vypadala ta původní, protože ta původní byla prostě pas na lidi, kdy to se nedalo snad ani vymáhat, tak jak to bylo napsané. Nicméně pár dobrých nápadů tam bylo, takže jestli se podařilo to narovnat směrem k tomu stanovisku od KETky, tak si myslím, že by to mohlo být docela dobrý. Tak to nevím, ale teďka jakoby hlavní je teďka ty připomínky od těch městských částí, protože v té obecní části tam se toho moc podle mého vymyslet nedalo. Ale důležitý pro nás bude, aby se ta vyhláška uvolnila například v těch parcích, nebo kde jsou takový ty typický piknikový místa, kde si člověk chce vypít třeba pivo nebo víno, tak aby tam se to zmírnilo. Takže my teďka spíš čekáme, co vypadne z těch městských částí, ty by měly, pokud tam budou přidávat nějaká místa, tak by je měla velmi dobře zdůvodnit. A my pak budeme chtít, aby v těch parcích bylo možné si prostě to pivo nebo víno vypít. No, nás jedničky právě, já nechci zavřetat do detailu, ale nás právě nejvíc dráždí ty pivní kola a ty, jak tomu říkají, ty pubcrawly a tyhle ty věci, jestli to nějakým způsobem ta vyhláška se snaží řešit nebo nic. Pokud vím, tak ta vyhláška řeší skutečně jako konzumaci alkoholu jako takovou jako v lokalitách. Jo, to znamená, kde smíš, kde nesmíš. Neřeší nějaký tyhle specifické věci, to pokud vím, se snaží vyhubit přímo Zdeněk. Tyhle ty služby strašlivý. Ale jako asi by to bylo zajímavé, když to kolo pivní zajede třeba blízko ke škole, že by tam stál policajt a rovnou by z toho kola sundal. Uvidíme. Ale já doufám, že ty kola hlavně jako přestanou už jezdit, že tam bylo teďka nějaké jako správní řízení. Takže doufáme, že dopadne dobře. Dobře, díky. Tak, já děkuju Viktorovi.
Následovat bude okénko. Ještě budou dotazy? Jak to, že se hájíte před rozhodčí komisí? To se necháme na potom, děkuji. Teď dáme prostor Danovi. Děkuju. Já taky se představím, jsem Daniel Mazur a jsem váš reprezentant v republikovém výboru. Jsem tady teda s krátkým přehledem, co proběhlo během srpna. Dokončili jsme volební dohled pro krajské a senátní volby a potom jsme dělali nějakou operativu, v podstatě hrozně nudné věci. Schválili jsme předpis o interním auditu strany, schválili jsme záměry mediálního odboru, aby mohl utrácet své peníze, schválili jsme vyhlášku personálního odboru k výběrovým řízením. Dále pomalu se posouvá i otázka založení politického institutu. Myslíme si, že zakládací listinu máme celkem dotaženou, ale teďka řešíme otázku, jestli kvůli tomu budeme muset kvůli tomu založení měnit i stanovy strany, což by znamenalo, že bychom měli celou věc hlasovat najednou, změnu stanov i tu zakládací listinu a vlastní založení na tom CFku 221 v Pardubicích. Což teda bude organizační záhul a snažíme se teda vymyslet, jak to udělat. Obě možnosti jsou tam v tuhle chvíli otevřené. Doufáme, že to příští týden rozsekneme, co z toho nastane. Dál na konci srpna to začalo být zajímavější, protože jsme přijali aktualizované stanovisko k euru a následně se objevil podnět na přezkum tohoto rozhodnutí republikového výboru, o kterémž to máme hlasovat od zítřka do neděle. Takže všichni, kdo jsou členové, prosím, všimněte si tohoto hlasování, doplňte si informace o navrhovaných usneseních a já tedy osobně jsem hlasoval pro variantu, která neprošla republikovým výborem. Jo? Takže byly tam hlasované dvě možnosti, jedna prošla většinou jednoho hlasu z hlasujících a tak prostě byl navržený přezkum. Demokracie funguje. To je dobrá zpráva. No a nakonec tedy všichni se podle svých možností dál v rámci rezortních týmů celorepublikových teda zapojujeme do přípravy programu pro sněmovní volby. Ono to funguje na více úrovní, samozřejmě vede to tady Jakub, což je ohromný kus práce, za což teda mu i ze této pozice moc děkuju. A vůbec na závěr ještě všem členům vlastně doporučuju vývoj reformy odborných týmů strany, což teďka vlastně zase prošlo do nějakého usnesení republikového předsednictva a směřuje to k tomu, že uděláme podstatně větší pořádek v tom termínu, kdo je to garant, kdo je vedoucí týmu a tohle to všechno. To by bylo ode mě pro dnešek všechno, ale jsem připraven na vaše dotazy. Nějaké dotazy? Ruce nahoru. Nejsou. Dneska je to nuda. Tak jo, děkuji. Teď já obdivujem, že to vydržíš. Děkuji pěkně. Tak, další bude kontrolní tým. Vzhledem k tomu, že kontrolní tým byl čerstvě navolen a začal se čerstvě scházet, tak nám přišlo vhodné, aby se vám představili. Lukáše už jste dneska viděli, ten už teda musel utíct, ale máme tady i zbylé členy a ti se vám teď představí. Ahoj, já jsem Radek, já jsem člen kontrolního týmu, stejně jako... Linda Vypergová. A Lukáš Funk. My jsme byli navoleni asi před 3 týdny a od té doby jsme se potkali taky společně s Lukášem Wagenknechtem dvakrát, který je naším předsedou. A naším účelem ve straně nějaké podnět, vlastně musíme si spolu domluvit vlastně mezi námi čtyřmi, co všechno bychom chtěli dělat. Nějaké kompetence naše nebo očekávání byly napsány na fóru ve vlákně. Určitě jste někteří z vás pro nás hlasovali. Co bych vás požádal teďka, abyste nám dali několik týdnů na to, abychom si vytvořili nějaké formuláře nebo nějaké cesty pro vaši komunikaci s námi, taky si budeme tvořit nějaké formy pro naši komunikaci s vámi zpátky.
musíme si všichni nastudovat, jak Pirátská strana funguje, udělat si nějaký seznam předpisů, abychom porozuměli, jak procesy fungují, protože co bychom chtěli dělat do budoucna, zvlášť tedy v rámci krajského sdružení v Praze, tak kontrolovat, jak je to všechno nastaveno, jestli všechno je tak, jak to má fungovat, a pokud ne, pokusit se ten proces vylepšit. Chtěli byste něco doplnit, kolegové? Co se týče ještě, co jsem dál neřekl, potom přijdu dotazy. Asi to je všechno. Děkuju. Míšo, děkuju za tvůj dotaz. Můj dotaz zní, jestli chcete být orgánem trestajícím nebo učícím se. Já děkuju za tvůj otázku. Já jsem se v pátek poprvé účastnil řízení, ve kterém se kontrolní komise a rozhodčí komise zabývaly kauzou na zastupitelského klubu na magistrátu v Praze. Co bych taky chtěl dodat, že moc rádi se spojíme s kontrolní komisí, s rozhodčí komisí, abychom našli, jak můžeme pomocí naší energie a našich schopností pomoct ve funkci těchto orgánů. A určitě bychom se snažili, taky s váma samozřejmě, a taky bychom se snažili najít, jak procesy řešit a ne lidi trestat, protože věříme tomu, že lidi nedělají věci se zlou vůli. Že většinou to je z neznalosti nějakých procesů nebo třeba zanedbání procesu, protože to prostě nevěděli jinak. A my se budeme snažit zabránit tomu, aby vůbec nějaké problémy vznikaly. Martin Arden se hlásí vzadu. Já velmi děkuji a přeji vám mnoho štěstí a sil a chtěl bych právě připomenout, aby ta naše práce byla ve vzájemném pochopení, smíření a odpuštění. Děkuji moc a hodně štěstí. Děkujeme. Děkuji moc, Martine. Určitě stavíme si za tebou. Takhle, naším plánu je v blízké době se seznámit jak s těmi předpisy psanými, tak s těmi nepsanými, to znamená, co se diskutuje v hlavách všech zainteresovaných lidí. Uděláme se s vámi sezení a seznámíte se, prostě zjistíme od vás, vytáháme, jak to v Praze funguje. A nebo nefunguje. To přece není nic strašného, z toho se netrestá. Já jsem chtěla ještě doplnit, že v podstatě ta práce, kterou budeme dělat, tak se bude skládat hlavně z toho, že se budeme snažit udělat nějaké strategické věci dopředu a vlastně vyhnout se pak případným problémům, to znamená projít opravdu ty procesy a udělat si vlastně to podhoubí a tu základnu, prostě to prohňátat, aby jsme prostě pak všichni věděli, kde jsou ty chyby a tohle to všechno napravit a snažit se mít tohleto v pořádku a pak dělat ty ad hoc řešení těch problémů. Hlavně je prostě pořešit tu základní věc, ty procesy a tak. Já nevím, jestli mám otázku, ale chtěla jsem vám poblahopřát, že jste to teda vyhráli. Jsem strašně ráda a věřím, že to budete právě vy, kteří, že jste to hlasování vyhráli, tak to. A že to budete právě vy, kteří napomůžete i tomu, aby celý ten náš tým pirátský, aby se stmelil pěkně, abychom spolupracovali a když někde se stane nějaká chyba, tak abychom ji řešili rozumně, s rozumem a vždycky našli, to slovo se mi líbí, nějaký konsenzus. Díky moc, Evo. Já nevím, jestli ještě třeba se chcete někdo nás zeptat, kdo vlastně jsme, protože ano. Myslím si, že nás vlastně dobře neznáte. Já jsem teda Radek Oborný a já jsem jsem členem místně zružení na Praze 2. Žádný funkce v Pirátské straně nezastávám, žádné volené. Proto jsem moc teda rád, že jste mi svěřili důvěru, abych mohl ukázat, co umím právě v tomhle kontrolním týmu. Takže děkuji za vaše hlasy, kdo jste mi je dal. Jak už jsem říkala, jsem Linda Neubergová z Prahy 5, místopředseda. A jelikož vlastně mě
zajímají hodně ty jakoby procesy a zajímají mě i mediační věci, které bych chtěla nějakým způsobem řešit. Tak proto jsem se přihlásila a jsem také ráda, že jste mě zvolili a budu se opravdu snažit, aby to fungovalo všechno. Tak a já jsem Lukáš Funk, jsem zastupitelem na Praze 2 a zároveň jsem tady ještě v kulturním rezortním týmu. Vlastně všechno, jinak mám analytické myšlení a tak a doufám, že ho budu moc využít. Děkujeme za slot svěřený a předáváme dál. Děkuji pěkně. Tak, to byl náš nový kontrolní tým. Držíme jim palce a přeju nervy pevné jak železné dráty, pokud to potřebuje. Tak, tím jsme vyčerpali hlavní část programu. Nyní máme prostor pro diskuzi. Stihli jsme to nakonec téměř na čas. Takže nás budou, zopakuju, budou nás čekat tři témata. První téma je členský podnět, který zakládal Jakub Michálek na téma financování krajských koordinátorů, přesněji na téma ankety ke spolufinancování krajských odborů. Druhý téma v pořadí bude progres, postup toho, jak pro nás pracuje Consent. Asi jste zaznamenali anketu, Bára Soukupová nám poví detaily o tom, jak to pokračuje. Třetí v pořadí, kdo se nám přihlásil s příspěvkem do diskuze, který bych chtěl probrat, je Ivor Kolár a jestli se nepletu, tak chtěl si povídat o pravidlech hospodaření. Je to tak? Kýváš na mě? Je to tak. Dobře, takže první, kdo se první přihlásil, ten první hovořil, to bude Jakub. Jenom já to kratičce uvedu. Vznikla na fóru anketa, která vychází z přípravy nového rozpočtu na příští rok, kdy personální odbor pravděpodobně bude mít méně peněz, než měl letos, a dotazoval se krajů, jak se staví k myšlence podílet se na financování koordinátorů. Praha je v tomhle tom trošku specifická, protože my máme už poměrně hodně koordinátorů, který si financujeme sami, což v jiných krajích moc není zatím. Jakub s touhle myšlenkou poměrně hlučně nesouhlasil, takže vám teď poví, proč s tím nesouhlasí a co si o to myslí. A máme pro vás ještě k tomuto tématu od Jany Kolaříkové, která se bohužel nemohla zúčastnit ze zdravotních důvodů, tak nám tomu poslala prezentaci, kterou si teda vedu na starosti já, když ona tu nemůže být, aby to nějakým způsobem představila. Na závěr vám pak ještě ukážu, jak vlastně vypadají teď ty úvazky koordinátorů, koho tady všechno máme a kdo to z čeho to vlastně platíme. Děkuju, takže Jakub. Díky, takže dvě minuty, jo, stopujte mi čas. Za prvý jsem chtěl říct, že si vážím práce našich koordinátorů a nechci, aby to bylo jako jakkoliv vnímáno jako útok na ně. A ostatně podstata toho problému vůbec nespočívá jako v tom, co koordinátoři dělají, ale v tom, jakým způsobem má krajské sdružení, naše krajské sdružení, platit peníze centrále, konkrétně personálnímu odboru. Dneska je to tak, že centrála jednoho koordinátora na kraji v zásadě s drobnýma výjimkama platí a taky si ho řídí. No a nově byla založena anketa, že centrála je bude dál řídit a kraje na ně budou doplácet nějaký peníze. No, já si myslím, že teda to není správný, aby jsme dopláceli několik set tisíc korun, v našem případě asi 400 tisíc, bych to tak typoval. A současně jsme si ty lidi neřídili, ale řídil nám je někdo jiný. A dál mi přijde, že personální odbor řeší jiné věci, než by měl řešit. Protože když jsem se podíval například, jak jsou na tom se vzděláváním, který mají v gesci, tak za tenhle ten rok utratili jenom 5% rozpočtu, který mají na vzdělávání. Takže jsou tam vážné deficity třeba v té oblasti vzdělávání a myslím si, že by se měli soustředit na to, aby tyhle ty podstatné věci, které nám chybí, dělali pořádně a v uvozovkách nepušovali do krajských sdružení. Takže proto jsem navrhl usnesení, kterým by se krajský fórum vyjádřilo k té anketě, kterou personální odbor založil, a to tak, že krajské sdružení je ochotno je platit za předpokladu, že bude současně řídit ty koordinátory. To znamená, a současně je tam ještě usnesení, že by mělo celostátní vedení víc řešit vzdělávání, protože je to velký deficit. Poslední slova, poslední věta.
Zase není to žádný zneuctění personálního odboru, je to o tom, abychom my nepřišli o peníze, které potom budou potřeba na kampaně v komunálních volbách a na kampaně na magistrát, na kampaně do sněmovny a na provoz krajského sdružení. 400 tisíc ročně jsou docela velký peníze. Teď vám promítneme tu prezentaci, co nám poslala Jana, o tom, jak je financovaná celá síť. Jak říkám, Praha je specifická, takže ona pro nás připravila přehled celkový. Tak, poprosím. Takže, asi neudělám nic moc víc, než že vám to taky takhle přečtu, protože se přiznám, že jsem činností celostátního personálního odboru poněkud nepolíben. Každopádně, podle záměru republikového předsednictva personální odbor bude mít o něco méně peněz. Takže by nezvládl financovat koordinátory v současném rozsahu. Koordinátoři pracují jak pro kraj, tak pro personální odbor, což můžu potvrdit tím koordinátorem, kterého personální odbor platí Praze, je Michal Hryb. Částečně. A taky ho částečně úkoluje. Tak. PKS se již nyní podílí na hodnocení koordinátorů. Mnozí z vás, kteří se zajímají o problematiku řízení personálí v Praze, tak ví dokonce, jak funguje náš hodnotící systém, kdy skutečně na konci každého měsíce na druhém hodnocení. A pokud jsem si všiml správně, tak je to vlastně podle nás to hodnocení finální. Snad to je pokaždé. Má větší váhu než to, co má personální odbor. Tak, to s tím úkolováním jsem říkal. Další, prosím. Tady máte pár čísel, tohle asi nemá smysl úplně číst. Tohle jsou roční příjmy jednotlivých krajů. Uvidíme, jestli to navýšení za krajský mandáty bude vypadat těch 14, 10,5, těžko říct, to uvidíme po volbách. Nás se to každopádně netýká, protože my jsme krajské volby měli. Tak, historicky platilo koordinátory personální odbor a úkolování, odměňování s nimi řešil kraj. Předpokládáme velké příjmy do krajských rozpočtů, no doufáme, ale velké příjmy do krajských rozpočtů by bylo lepší. Centrální rozpočet o mnoho navýšen nebude, agendy však neustále přibývá, to je pravda. Kdy jindy, když ne teď, no tak to se má to můžeme přičíst, protože my už jsme to dnes to vlastně udělali. Dál. Personální odbor nyní v Praze platí jednoho koordinátora, jinými slovy jeden úvazek. Zároveň máme z vlastní iniciativy další tři úvazky, což reálně je čtyři lidi, dohromady pět, že jo, říkám to, že nezapomněl jsem někoho, a správce pice. Bavíš se to ukážeme. O počtu lidí, ne o počtu úvazků. Jo, tak to přidej, to je pět. Ne, tabulku ukážeme na konci, nebudeme to teď hrotit. Po plánované změně personální odbor bude platit za činnosti odvedené pro personální odbor, a kraj bude platit za činnosti odvedené pro kraj. Takže vlastně, kdo bude to podle pravidla, aspoň tak, jak tady čtu, tak to bude podle toho pravidla, který si říkal, ty, to znamená, kdo platí, ten úkoluje. Celková průměrná měsíční dotace na úkoly pro personální odbor je celka 40 hodin za měsíc, to znamená zhruba jeden týden jejich práce. Nárazové činnosti zvyšují dotaci. Třeba OVKčka jsou 30 hodin za rok, tomu vám může potvrdit Jirka, jestli je to 30 hodin, protože mě to přišlo teda víc, vzhledem k tomu, jak dlouho jsem tě slyšel nadávat na tenhle dotaz. No, já si to nemyslím. Tak, to znamená, kraj si dál platí svý koordinátory v rozsahu, jak je mu zná zavodný. Koordinátor pracující pro personální odbor i pro kraj bude placen z obou rozpočtů. A KS Praha zaplatí o půl úvazku víc, než platí teď. Celkový náklady pro Prahu jsou 240 tisíc za rok. A kdo úkoluje, ten platí, to už jsem říkal. Dál prosím, je tam ještě něco? Jo. Proč ne koksen pod kraj? Kvůli zajištění školení a doškolování koks, kvůli předávání zkušeností, kvůli zajištění stáží, kvůli práci s týmem, a tokům informací, já to pak ještě okomentuju za předsednictvo, teď se vám to spíš tak jenom v bodech řekl. A dál, kdo úkoluje, to ten odměňuje, to už jsme si několikrát řekli, spravedlivý rozdělení nákladů, kraje se autonomně rozhodují u výkonu činností, odměňování za činnosti zadané krajem je plně v kompetenci kraje a personální odbor nadále zajišťuje potřebné zázemí.
rozvoj dalších projektů na úrovni centrály, ze kterých mohou kraje profitovat. Je tam ještě něco, co se děje teď? Ano, běžel dotazník týkající se možnosti spolufinancování i vedení a na foru vznikla právě zmíněná anketa, ve které se můžou všichni vyjádřit, jak to cítí. Dotazník zatím vyplnilo 9 krajů, 8 z nich nemá problém, 2 z nich by raději ponechali současné řešení. Jeden se vyslovil proti spolufinancování a síť koordinátorů by raději zrušil, to je zajímavý. Vysočina. Jo, aha, to je Vysočina, tak nic. 8 z nich si myslí, že PO by mělo nadále zajišťovat metodické vedení v sítě COX. Jeden odpověděl, že záleží na dalších faktorech. A co byla Praha, pardon? Je Praha? Přiznám se, že nevím. Ty faktory, ne? Možná. A kdo to teda vyplňoval, ten koordinátor? Bo jestli teda Praha byla mezi těmi 9, nebo... My jsme se o tom bavili, já si nemůžu vzpomenout, jestli jsme byli, jako, že s tím nemáme problém, anebo jsme řekli to s těma dalšími. Ale to je smutné, to byste měli vědět. Já s tím nedělá problém, protože Praha už tom funguje. Tak, jako já si to nepamatuju primárně z toho důvodu, že my už to takhle děláme a je to skutečně jenom o tom, jestli si můžeme nebo nemůžeme dovolit ten úvazek, ten výdaj, jo. Což je opravdu jediný, jinak ten režim, který tady máte nakreslený, už je v Praze. Jo, a jinak to metodické vedení jsme byli rozhodně pro, protože i v rámci něho je výměna zkušeností mezi ostatními koordinátory, co je velice cenné a opravdu předsednictvo tyhle ty zkušenosti nemá. Jo, děkuju. Tak, PO chce zachovat stávající kvalitu i při snížení centrálního rozpočtu, spolufinancování sítě koxilovickým krokem, když už to někdo takto využívá, i přes nižší rozpočet personálního odboru na příští rok chceme pracovat na dalších projektech, které budou k užitku všem krajským sdružením. Je to ještě něco? Ne, konec. Tak, poprosím tě ještě o tu tabulku. Abyste viděli teda, jak je to teď nastavený a pak tady nechám proběhnout všechny přítomné členy PKS, aby řekli vlastně svůj názor. Přitom se můžete podívat, jak je to rozdělený, takže já zatím začnu, než to Michal odevře. Z mýho pohledu, co se týká tadyhle z toho nápadu, tak přemýšlím samozřejmě o té částce, protože 240 tisíc není málo, je to půlúvazek, se kterým se dá něco dělat. Z hlediska úkolování, my už si vlastně ty lidi z velké části úkolujeme sami. To metodické vedení, které jim personální odbor dodává a školení, které jim dodává, je poměrně užitečný, protože já ani moc nevím, kdo by to dělal na úrovni Prahy, kdyby oni tohle nedělali. Ale samozřejmě, pokud nám má ubít takováhle částka, tak bych hodně rád viděl, že dostane výrazně větší rozpočet technický odbor, a to přesně na ty projekty, které mají ubrat admin koordinátorům, protože teď je to docela slušný byrokratický peklo, kdy se zlobějí se spoustou různých excelů, nemají CRM, se chybějí některé nástroje. Takže za mě je to v pořádku za předpokladu, že ty peníze půjdou na to, aby ty lidi mohli trávit, který tady máme, mohli trávit méně času byrokracií a víc tou reálnou prací. Za takových podmínek mi dává smysl, aby jsme prostě začali platit o půl úvazku víc, protože si ho stejně úkoluje. Tolik za mě, máme to ještě Alici, Michala, Majdu, nevím, jestli to už asi vyšlo. Tak už máme jenom tady dva kusy. Tady tohle nech prosím tě svítit, tady se můžete podívat, kdo tu vlastně všechno je a co dělá, protože my to máme rozhozený trošku jinak, my to nemáme jako jednak jedný, jako jeden člověk, jeden úvazek, my to máme i po půl úvazcích, tak se můžete podívat. Tak já předám slovo Michalovi, co by zástupci mediálního odboru a pak to nechám Alici, která má na starosti právě ty personální věci. Já za sebe v podstatě mám pod sebou Michala Poláka, to znamená, no musel, jo, jako pod sebou myslím hierarchicky, aby jsme si rozuměli, jaký jsou naše vztahy. Čili Michal Polák spadá pod mediální tým, pracuje jako mediální manažer KS Prahy. Teď momentálně u PKS začíná tady přítomná Jitka, která vlastně bude mít na starosti tu administrační část. A ty takzvaný koordinátory, který máme, tak v tuhletu chvíli jsou teda, jak říkal Honza, Michal Hryb, Jirka Bilšán, Pavel Buršík a teď nově přijatý David Rauscher. A to, co vidíte dole, tak jsou lidi, kteří vlastně pracují v první řadě na správě PICE. To je ale úplně mimo téma, o tom se vůbec nebavíme. No a o čem se bavíme teda? Bavíme se o tom jednom úvazku, který budeme platit. O jednom půlúvazku, protože v tuhle chvíli je to půlúvazek. To znamená, ten náklad je vypočtený na 240 tisíc, který Praha, pokud bude chtít zaplatit toho půl koordinátora, tak do toho bude muset dát. A mohli byste teda říct, proč jste vyplnili tu anketu, když se to projednává na krajském fóru? No, my jsme byli požádani, aby jsme sdělili názor PKS k tomu, jakým způsobem bychom si to představili do budoucna. Tak to jsme vyplnili, protože jsme jim napsali nic víc, než to, že my už ten systém dávno používáme, protože ty koordinátory už si platíme, jestli mi rozumíte, jo? Jo,
celá Praha platí svoje koordinátory, kromě toho jednoho půluvazku, který máme na Michala Hryba, a toho stejně jsme říkali postupem času, bychom stejně stáhli k nám, jo, protože ty peníze na to nejsou. Ale základní manažerská zásada je, že jednoho člověka má řídit jeden člověk. No. Když jednoho člověka řídí dva lidi, je to většinou bordel a většinou to nefunguje. No, proto jsme zavedli taky, nebo proto jsme i souhlasili s čím přišel personální odbor, a to bylo to, že jsme dávali to hodnotící stanovisko, který má vyšší kriteriální hodnotu, než je hodnocení personálního odboru. Proto asi nevíte, co to řízení bylo. No, jako řídit neznamená vyplňovat tabulku jednou měsíčně. Abych teďka nepoužíval retoriku, jako, kterou děláš ve sněmovně, ale snažil bych se o to pochopit, jak funguje to, co děláme v Praze. A mezi náma, když už teda jsme u toho, tak ty jsi byl na jednání RPčka, aspoň podle zápisu, kde se tohleto projednávalo, a co já vím, a moje paměť mi neklame, tak RPčko odsouhlasilo snížení peněz na personální otázky, to znamená, personální odbor udělal to, že se nás zeptal, jak jsme na tom my v Praze, my jsme mu udělali tabulku a řekli jsme mu, jak jsme na tom, a zbytek je teďka momentálně v jednání s ostatníma krajima, protože my už jako v rámci koordinátorů fungujeme vlastně tak, že si platíme jako kraj svoje koordinátory všechny. My už vlastně nejsme na PROčku závislí, jenom na tom metodickém vedení, který se v podstatě děje, takže... Jo, jako jsou dvě věci, metodická podpora, ano. A pak vedení nebo řízení toho člověka. Ano. Dneska řídí personální odbor, platí personální odbor. To, co se nově navrhuje, je, že bude řídit personální odbor a platit bude z velké části KS Praha. Personální odbor řídí neustále jenom toho jednoho půl člověka, který ho tady má, zbytek řídí tam je. No jasně, ale ten půl člověk je váš šéf koordinátorů, to znamená, pokud máme šéfa koordinátorů, tak má podbíhat PKS plně, ano. A nemá podbíhat personálnímu odboru. A to v tuhletu chvíli ale bude nastávat, o tom se budeme bavit právě proto, že budeme převádět toho člověka kompletně k nám právě proto, co nastalo, kvůli tomu, že ty peníze na ty koordinátory nejsou. Ale co ještě? Ahoj, já bych jenom ještě dodala, že to, že co se týče jako nějakého řízení nebo domlouvání, tak máme s personálním odborem domluvou, že můžou úkolovat do určitého rozsahu. To vlastně tyhle ty úkoly přijdou přes Michala a dokud to splníte nějaký obsah, tak ano, je to úkolování PO. Já vlastně do těch úkolů, nebo i vy všichni ostatní vidíte, protože jsou zadávány vždycky přes Redmine. A pokud by byl jakýkoliv problém, tak Michal dojde. Jinak vlastně standardně já jsem účastním těch schůzek koordinátorů, řešíme ty hodnocení, řešíme i personální věci, řešíme i dlouhodobý nějaký vývoj, ale opravdu na ten metodický úkolování nebo to vedení, na to už opravdu nemám kapacitu, protože vlastně to děláme svým volným časem celou předsednictvo. A jak to funguje ostatním, to by si měli říct vlastně sami koordinátoře, ale pokud vím, tak nikdy nebyl žádný nějaký problém. Michal kýbe hlavou, že ne. Bych se jenom chtěla zeptat. O tom, jakým způsobem se budou řešit personální otázky, o tom už dlouho probíhá diskuze i na foru a víte, že jsem se do toho několikrát zapojila, ale můj dotaz teďka zní, je toto jediná možnost, jak to řešit, anebo viděli jsme tady pražský kontrolní tým, vznikají kontrolní týmy různé, teda kontrolní pražské týmy různé, jestli uvažujeme, nebo jestli PKSko uvažuje o tom, že by teda vzniknul i personální tým tady v Praze, aby nebyla nutná ta metodická podpora, která je diskutabilní, teda v toho, a její kvalita v současné době. A jestli něco takového teda už o tom jste uvažovali, nebo ne, že by vznikla prostě pražská personální struktura. Můžu odpovědět, nebo... Já si za sebe, aby ta kvalita byla dostačující, tak ten personální odbor by musel být financovaný. Protože vlastně ten rozsah té metodiky je rozsáhlý a je rozdíl, pokud to dělám pro 4 lidi nebo pro 40 lidí, to už je vlastně jako kdyby, už celkem jedno, ale ten obsah tam zůstává stejný. Protože ty materiály připravuju pro 5 lidí nebo pro 40. To už je jako celkem jedno, ale momentálně na kapacitu nějak na to jsem, já třeba za sebe nemám. A tuhle tu otázku jsme neotevírali. Jenom jestli ještě můžu k tomu, my jsme to vlastně neotevírali i z toho důvodu, že RPčko v tuhle tu chvíli samo neřeklo úplně konkrétní závěr, protože čeká, jak se k tomu vyjádří ostatní kraje.
A z toho, co vím, tak čekají na to, jaká bude většina, jestli prostě část těch krajů bude chtít ty koordinátory převíst jakoby pod sebe. Nicméně v tuhleto chvíli se pořád diskutuje o tom, že je dobrý nechat jednu centrální linku, která by vlastně mohla pro ty koordinátory platit. A to by bylo asi o přenosu těch informací právě přes PO, který by tuhle informaci, nebo který by tyhle informace mělo právě z hlediska třeba do vzdělávání pro ty lidi dělat. Jo. Jakmile bychom to zrušili, tak prostě bychom, když to řeknu, ztratili si myslím víc, než bychom tím získali. Jo. Ne každý kraj má na to, aby metodicky vedl svoje koordinátory, to si řekněme na rovinu, ne všechny PKS mají jakoby takovej budget nebo takové možnosti. A jsou to lidi, kteří, když jsem se s nima dneska bavil na tom obcházení té zahajování kampaně, jak jsem se potkával se spoustou lidí, který byli mimochodem třeba taky na našem pirátském kempu, který se udělal poprvé a taky pod patronací, že jo, POčka. A ty lidi se vyjadřovali jednoznačně na tom, že těch akcí je potřeba souhlasně dělat víc a že se na ně prostě budou hůř hledat finance, když je teďka těch financí mín, ale že rozhodně stojí o to, aby prostě se jednotlivý kraje jasně přesně vyjádřili k tomu, co bude teda jejich účelem nějakého rozvoje. Ale to většina krajů v tuhle chvíli ještě nemá, takže problém je i v čase, jo? Že prostě nemáme zatím žádnou koncepci. No a jestli teda kdo na to může odpovědět, jedna věc, že nemáme personální koncepci, to jako víme dlouhodobě, to není problém jenom Prahy, to je problém celé pirátské strany, ale druhá věc je, že jedna věc je metodické vedení, my se tady bavíme o nějakém metodickém vedení, ale my přece, to není jenom metodické vedení, to jsou výběrová řízení, o tom se možná ještě bude mluvit a podobně, kde víme, že máme problém. A to, jakým způsobem byly vedeny, já nechci zacházet do detailů, jo, protože to teď jako není ta podstata, ale jestli teda jako Praha nezvažujeme, že bychom si dělali ty výběrové řízení takovým způsobem, bo máme teďka novou směrnici, kterou odsouhlasili a tak dále. A myslím si, že zrovna Praha má na to a má na to dostatečně i kapacitu odbor. Někdo to nemusí umět, ale někdo to umí a i jsme schopni za to, co platíme za koordinátory, tak si myslím, že jako to v tom je i možnost mít vlastní personální odbor, abychom mohli to vzdělávání i jako z Prahy více ovlivňovat, protože, jak už Jakub říkal, taky neutratil se ten budget, nefunguje to tak, jak bychom si to představovali, delší dobu o tom diskutujeme, tak je to tady otvírám jako uvažu, pojďme si říct, jestli chceme personální pražský odbor, který prostě bude schopen kvalitně dělat výběrový řízení, aby jsme kvůli tomu se nemuseli hádat, a taky, aby si vedl nějakým způsobem to vzdělávání koordinátorů, a nejenom koordinátorů, ale vzdělávání obecně, lídrů a členů a tak dále. Já se k tomu, moje závěrečné vyjádření ten bod taky uzavře, že máme ještě dva zajímavé body a byl bych rád, aby jsme se k ním dostali. Tohle z toho v současné situaci je už téma ne pro stávající předsednictvo, ale pro kandidáty do toho nového. Protože máme teďko, tady vidíte vlastně nějakou sadu rolí a v nich koordinátory, kteří se v nich buď už nějakou dobu zabydlili a osvědčili, anebo jsou noví a teď se zabydlují. A nový předsednictvo a noví kandidáti do předsednictva můžou a měli by představit svoji vizi, jak tohle to chtějí vidět do budoucna. Může to být personální tým, může se tady najít nějaký sandokan, který by chtěl třeba i personální odbor. Každopádně nechme to už skutečně na příští předsednictvo, protože pokud my bychom něco takového nějak zafixovali tak, že se to bude obtížně měnit, myslím si, že by to nebylo úplně fér, když nám za dva měsíce vyprší mandát. Za tři, pardon. A názor máte? No já si třeba myslím, že sice se to nenazývá personální tým, ale v podstatě tak, jak bych řekl, že vypadá struktura klasického pracovního týmu, tak už to tu strukturu do velké míry má. Jediné, co z toho vypočuje, je asistent předsednictva, protože je přímo úkolovaný. Jinak to v podstatě funguje tak, že Michal Hryb je vedoucí týmu, dostává úkoly, ty úkoly rozděluje mezi svoje lidi a reportuje výsledky. To je poměrně standardní struktura řízení z mého pohledu. Nemyslím si, že to jako musí být nutně finální, že to klidně můžeme nějak formalizovat, ale z mého pohledu teď, v tuto chvíli, to funguje docela hezky. Každopádně už jsme úplně mimo to původní téma. No,
To nemáme moderátora, protože jste se obrátili na PKS a nezůstal žádný moderátor. Tady taky, jste se obrátili na PKS z publika, tak já nevím, jestli je tady trošku debata třeba s krajem a opravdu, jaký mají zájmy kraje, protože vy si tady sedíte jako v Praze a myslíte si, že jako my budeme v těch našich krajích tam prostě odříznutí, jako ti kandidáti, jako ti, co tam dělají tu práci. A vy si tady budete sedět v Praze a koordinovat to bez našich koordinátorů. My potřebujeme mít lidi a ne telefony, jako jo. Jsem úplně nepochopil, co jde. Jde o to, že když se bavíme o koordinátorech v krajích, co si bavíme částečně, když chcete hodně centralizovat dohled nad výběrem personálu, nad personálními otázkami. Jenom pro Prahu. Tady to je pražská schůze jenom. Tady se bavíme o tom, jak děláme věci v Praze, ne? Jak děláme věci celostátně. Odkud jsi, prosím tě, jenom, jestli se můžeš představit. Tady řešíme skutečně jenom fungování pražského týmu, nic jiného. Já jsem dostala blbou informaci. Odkud jsi, prosím tě. No, teď se prozradím a úplně se totálně ztrapním. Ale nebo, my tě nic neuděláme. My tě nezakousneme. Já už jako... A to nezapne na pivo klidně. Na začátku jsme si mě zaznělo. To je skvělé. Jako ne, fakt, teďka mě to fakt mrzí, protože já jsem trošku tím, že jsem zaště celostát. Ne. Tak jsem fakt, ale to je jako lehký. Ne, ne, ne. Tohle není celostátní. Tohle není celostátní. My, to odpustíme, se my jsme tady k tomu říkali, jak to Jana plánuje pro ten celostátní level, ale bavili jsme se čistě jenom o tom dopadu do Prahy a o tom, jak tady lokálně my si řídíme tím koordinátorů a jak se bude řídit ponovu. Tak poznáme jeho Český kraj. Já jsem totiž šla jako náhodou, já jsem šla totiž škole, já jsem si chtěla jako že se půjdu vyčůrat, jo. A teď jsem potkala na ulici jednoho piráta, což je škola. A tam řešíte personální odbor. Ježiši, dobrý, tak příště prosím vás, když potkáte venku nějakého piráta, který vám něco vypráví, přijďte se do toho dovnitř ověřit, ono to možná bude trochu jiný. Obzvlášť pokud ze schůze prchá. Jo, ale to mě zavrlo vám za to vystoupit. Takže páně, tohle to téma není vyčerpaný. Sorry, já jsem dostala takový krajový nějaký tíseň, jakože to chcete centralizovat všechno do Prahy. Jako... To... Ne. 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 Ale vidíte, jak ty čoky občas mají svým životem. Tak vzniká zbytečnej, hej. Každopádně, Michal se tu hlásí a já budu, ale opravdu pošli. Jako, já jsem teď blbý roli, protože mám svůj názor, ale zároveň to mám odmoderovat. Už jsme 15 přes. Dobře, poslední minutu, ale prosím vás, je k tomu ten podnět na tom fóru. Pojďte diskutovat tam, protože dneska to tu rozhodně nedokončíme a už tu máme frontu lidí. A zatím ještě furt plný počet teda posluchačů, tak než nám to všechno uteče, já bych byl rád, aby se na ty dvě další témata dostalo. Takže Michal dostane svoji minutu, popřemýšlíte o tom a pokračujeme na fóru, aby jsme se teda, tohle není vyčerpaný a uzavřený téma, dokončíme ho, ale tady už na to není dost času. Já jsem chtěl reagovat na Nelu, protože bych nerad ty věci, nedělám si teď momentálně kampaň do nového PKS, ale chci seznámit s dokumentem, který komukoliv poskytnu, je volně dostupný na netu a dělal jsem ho zhruba v prosinci 2019, kde jsem popisoval z pohledu sociologického Dunbarova čísla, jak funguje kolektiv nad 151 členů. Martin ví, o čem je Dunbarovo číslo a v momentě, kdy jsem se o tom bavil, tak jsem tenhle ten dokument poskytnul samozřejmě Janě Kolaříkový a je tady vlastně za mě návrh toho, jakým způsobem by mohlo fungovat POčko v té centralizované podobě, který by mohlo mít zhruba 3 lidi, který by se věnovali centrálně tomu, aby pro celou stranu vytvářeli metodické věci z hlediska vedení sítě krajských koordinátorů, za druhý člověk, který by se věnoval tvorbě vzdělávacích programů, leadershipu a těmhle věcem. A za třetí, aby tam byl člověk, který by se věnoval výběrovým řízením. Jo, protože pokud chcem nějakým způsobem jít dál, tak za mě by mělo ale taky z toho centra být něco, co podpoří ty lidi a co bude nějakým způsobem tím odrazovým můstkem třeba pro založení takového personálního odboru. Celý. Děkuju. Takže přesouváme diskuzi a pokračujeme na fóru. Pamatujte na to, že i na fóru na sebe chceme být hodný a nehádat se tam, i když spolu třeba budeme výrazně nesouhlasit. Další v pořadí, Bára už je připravená, takže dávám slovo Báře. A Ivora máme tamhle, výborně. Ne.
není potřeba nic pouštět. My jsme s Michalem přišli tak nějak informovat o projektu Respekt je profi, kde se účastníme za Prahu. A Michal to nějak teďka uvede, co vlastně jde, kdo to potom ještě neslyšel. Pěkný večer. Moje jméno je Michal Macek, Báru asi znáte lépe. A my jsme tu věrozvěstí toho projektu, ke kterému skvělý oslý můstek je ta diskuze, která tu byla minule. Takže hurá. Je to projekt, o kterém jste možná slyšeli z Ivanova popularizačního videa nebo z jeho výkonu na fóru. Je to Respekt je profi a zabývá se mapováním a následně nějakým způsobem bude oslovat vnitřní kulturu v Pirátské straně. Co zatím proběhlo v rámci, jo, ještě důležitý, facilituje to pro nás Consent, zapsaný spolek. Asi se na ně v tomhletom můžete obracet, tak u nás pak je kontakt na koordinátorku. A co zatím proběhlo, tak bylo veslán dotazník do strany, který vyplnilo 361 členů, členek a klingonů. Jeden klingon. A nás to zachytili a následně tuhle neděli proběhlo první setkání té vlastně skupiny, která to napříč kraji a napříč různýma skupinama pirátskýma řeší. Na základě toho dotazníku a na základě toho prvního vstupu z té neděle jsme vlastně identifikovali 4 větší témata, doufám, že Bára si pamatuje, kterým se budeme nadále nějakým způsobem věnovat a pokusíme se oslovit a pak bychom předali zpátky do krajů nějaký výstupy nebo návody. Ten projekt je víceletý, je na to alokován poměrně hodně peněz a v rámci toho i vlastně Consent bude pak nějak dál spolupracovat a facilitovat ty výsledky nebo třeba dobrou praxi, nebo co z toho vzejde. Ty témata, jestli můžu. Tak teď, jestli to dám správně. První je komunikace online a offline. Druhý téma se týká nabírání nových členů, zadávání práce vlastně s dobrovolníkama, zpětný vazby, obecně pracovního prostředí. Třetí téma bylo mobbing a bossing. A čtvrtý téma bylo sexuální obtěžování. A asi je důležité ještě doplním Michala, že vlastně už na tom prvním setkání jsme se tak nějak jako, byl tam takový nějaký konsenzus, že vlastně cílem by rozhodně neměl být nějaký jeden dokument, ale že cílem by skutečně měla být nějaká jako sdílená představa o tom, co je potřeba jako změnit a jak to dělat a to nějakým způsobem probublat skrz tou stranou vlastně do těch regionů. Mikrofon, jenom rychlý dotaz, jestli v těch tématech, co teďka jmenovala Bára, je někde jakoby pod téma to, co vlastně vnímám jako největší problém já osobně, nevím, jestli to tak mají i ostatní, ale jsou to v zásadě ty jako války mezi těma různýma názorovýma skupinama lidí, ty zákopový prostě bitvy a to, že ty lidi nejsou schopní spolu v zásadě komunikovat a spolupracovat a občas mám pocit, že tady jako žiju v gengu, tak jestli to bylo někde v těch tématech, co jsi jmenovala. Ano, jestli to můžeme říkat propichování bublin, tak to tam je. To úplně nepřijde, že je moc jako... Soft. Moc soft. Hele, boxerské boje, jestli to bylo. To setkání bylo velmi otevřený a přestože tam byly jako hodně různý lidi napříč krajema, napříč třeba věkovou strukturou ve straně a tak dál. I třeba lidi, kteří jsou to dlouho, krátce. Měli nějakou třeba jakoby pauzu, byly částečně. Vlastně ta skupina je opravdu hodně různorodá a navzdory tomu vlastně jsme tam jako otvírali poměrně jako zásadní věci, včetně pak těch zákupových válek. No, asi bez uvozovek. Takže ano. Já mám dotaz. Pavel Nazarský. Prosím vás také, ale to mě teda by zajímala jedna věc, jo, tak sexuální obtěžování, totiž já nevím, jestli se tam náhodou to téma nedostalo proto, že mu bylo dle mého názoru věnováno prostě příliš mnoho otázek a příliš mnoho podrobných prostě všelijakých pododpovědí. A mě osobně by zajímalo, protože mě z mý osobní zkušenosti, jako jestli mě dílného pěžila, ale něco tak, ale člověk má možnost pozorovat, že jako svoje spolustraníky a má jsme na různých akcích a prostě mně to nepřipadá snad až na nějaký spíš jako trapnou nějakou průpovídku, někde jako ten sexistický vtip, mně prostě nepřipadá, že bychom byli strana, který má tento problém. A mě by fakt jako zajímalo, jestli
jestli je to fakt jako problém, že jsme třeba zaslepení, že to nevidíme, jo, nebo jako... Že to jde? Jo, byly tam vlastně prezentovány nějaké předběžné výsledky toho výzkumu a tam, jestli si dobře pamatuju, a teďka nevím, že si ty procenta, ale bylo to kolem 8% lidí, kteří se setkali s nějakou formou tělesných negativních jevů, teďka mě neberete za slovo, prostě bylo tam celkem významná skupina lidí, kteří to i v tom dotazníku vlastně uvedli. A skutečně si nemyslím, že to je nějaká nafouknutá bublina, ale je to skutečně problém, který jakoby je, jenom se o něm nějakým způsobem ještě dosud nemluvilo. No a právě já mám takový třeba pocit, jestli tam nemohlo dojít nějakému chybnému vyhodnocení, protože tam spoustu těch potom doplňujících otázek reagovalo na první, jestli jsem se s tím setkal. Já jsem třeba napsal, že ne, nebo jsem uvedl, že mě osobně ne, a pak bylo spoustu otázek. A teď jde o to, jestli vy, když jste to vyhodnocovali, jste je vyfiltrovali, že teda když ten člověk už tam v té první úvodní otázce řekl, že ne, a potom v tom byl strašný zmatek, že člověk má tendenci tam něco zaškrtnout, jo, nebo... Ne, prostě já si myslím, že zrovna tato část toho dotazníku byla velmi nezvládnutá. Jo, děkuju. K tomu asi tři věci technické, jedna obecná. Za prvé nevyhodnocujeme to my, vyhodnocuje to prostě externí dodavatel, nějakým způsobem s tím pracuje. Za druhé, ano, byla tam jedna technická chyba, nejsem si jistý, jestli přesně v této oblasti je to možný. Nicméně to zkreslení by tam jako nebylo tak velký, aby se to dalo kvůli tomu organizovat. Teď nevím, co bylo to třetí. A čtvrtý možná, jo, vím, co je to třetí. Ještě to zadání toho dotazníku bylo nějakým způsobem uspůsobovaný na základě jako vlastně předchozích rozhovorů s určitýma vytipovanýma členama strany. Jo, čili nebylo úplně ad hoc jako nahozený. Není to tak, že by si tam koncent jako tohle téma tlačil, protože No, právě. A jo, čili probíhala předtím nějaká jako diskuze, která prostě vyhodnotila, že ano, mějme to tam. A obecně ta skupina má působit mimo jiné preventivně, takže i kdyby třeba, a on to a tak možná bude, to nebylo jako rozvrstený po krajích třeba stejně, tak prostě i tak by se tím ty všechny kraje měly zabývat prostě proto, protože tohle nechce, aby se nám stávalo a mělo by to působit preventivně. Jestli kdy budou výsledky k dispozici, nějaký koláče, grafiky a tak dále. Protože tam bylo řečení, že výstupem bude nějaký, teď už nevím, co jsem bylo, jsem zapomněl, že nebude. Tak jestli budou nějaký výsledky tady toho průzkumu. Děkuji. Je to tak, že i z důvodu toho, že ta úvodní část toho dotazníku byla poměrně detailní, to znamená, v některých sdruženích, některých krajských sdruženích by možná i na základě těch, nebo byly takové obavy, že na základě těch parametrů by bylo možné určit konkrétního člověka. Tak je to tak, že koncent nebude ty jako data, ty raw data předávat. A nějaký výstupy, nevím vlastně, jestli zeptáme se jich na to, hodla jako koláče posílat, ale v tuhle chvíli to ještě jako dospracovávali. Nám tam vlastně teďka v neděli byl představen jako první nějaký výstup z toho dotazníku, aby jsme vůbec věděli jako opravdu ty kategorie a ty zásadní věci. Zeptáme si jich, jo, ale myslím si, že v řádu týdnu něco z toho může asi i do zbytku strany. Ale nechci to slibovat, jo. Já možná asi doplním, že jsme tam o tom výzkumu dost diskutovali, bylo tam vlastně přiznáno, že to víc nějaké ty otázky jako nebyly úplně dobře technicky zvládnuté. Na druhou stranu vlastně nás bylo ubezpečeno, že jako ten výzkum není tím cílem, že ten výzkum je nějakým jako jednou z těch negativních věcí, které můžou na některé jevy poukázat, ale že to není něco, co bychom si někde jako práskli a takhle to je. Že vlastně na mě to působí i trochu tak, že v momentě, když by tam bylo třeba, teďka byly 2/3 toho dotazníku věnovaný sexuálnímu násilí a kdyby byly 2/3 dotazníku věnovaný tomu, jestli jste se setkali s nějakou internetovou šikanou, tak si jsem skoro jistá, že víc jak 8% lidí tam napíše, že se s nějakou formou setkali. Tak i tohle to mohlo ovlivnit ten výsledek. Teď nevím, jestli to byla otázka nebo komentář. Jo. Já ještě vlastně doplním, když tady je takový zájem o ty dotazníky. Já jsem tam mimo jiné navrhoval, abychom k některým těm tématům vlastně poslali ještě třeba
další jakoby kolečko dotazování, abychom měli jako další data, jo. Když bychom prostě chtěli řešit nevyplácnout fórum, tak aby, že by si fórum, myslím, zasloužil svůj vlastní jako ještě jedno kolečko toho dotazníku, abychom prostě sezbírali i třeba větší vzorek lidí, nebo rozpitvali vlastně nějaký vstupy, který bude ta skupina potřebovat a řekne si to. Tak, ještě někdo? Ne. Dobrý, tak já děkuju moc. Tohle je velká aktivita, která se na kolegu poběží. Jsem moc rád, že jste nám ji přišli představit. A zbývá nám tady stále ještě připravený Ivor, kterýmu tímto dávám slovo. Téma jsou pravidla hospodaření. A než ke mně dojde, tak vám si poděkám, že jste tu fakt vydrželi ve velkém počtu až do posledního bodu. To už se nám dlouho nestalo. Tak Ivor, je to tvoje. Děkuji. Ahoj, já jsem jenom Ivor Kolej, jsem jenom radovým členem strany, dělám nějaké dobrovolnictví pro technický odbor a podobné věci. O čem jsem s váma chtěl mluvit, možná jste si už některý všimli, třeba na foru je na tom členský podnět. Dochází teď k tomu, že vlastně ze krajských peněz bude přeplacen pravděpodobně advokát zastupování před kontrolní komisí, ve sporu mezi zastupitelským klubem a kontrolní komisí. A já osobně si myslím, že tohle je strašně nebezpečná věc, velice jako v dlouhodobých důsledcích velice jako zrádná. A tak nějak bych na vás chtěl apelovat, jako se nad tím zamyslet, jestli je to skutečně ten směr, kterým jako Piráti chceme jít, nebo to, na co chceme vykládat ty stranické peníze. Moje největší výhrady k tomu jsou asi ty, že to je hra s nulovým součtem, kdy se dva stranické orgány mezi sebou budou jako prát, kdo si takovéto zbrojení, závody ve zbrojení, kdo bude mít jako lepšího právníka, kdo to jako vyhraje, tak v konečném důsledku jako mimo tu stranu nám to nic nepřinese. Jo, prostě budeme ostatním jako pro srandu, jo, všechno tohle. Strašně těžko se pak argumentuje, když po někom chcete třeba dobrovolnickou práci, aby prostě pro vás něco udělal, a on pak na vás někde vytáhne, hele, prostě za co prostě platíte věci, tak velice těžko se to obhajuje, proč tedy jako ty zdroje jsou potřebné. Jo. To samé, když jako jsou dary a takhle. No. Prostě je to argumentačně velice, velice těžké. Druhý důvod, proč, co mi na tom vadí, tak vlastně dochází tam k tomu, že je tam takový jako konflikt zájmu tak nějak jako vrozen v tom. Jo. Jako typicky před tu kontrolní komisi lidi posílají někoho, kdo je v nějaké pozici, protože má nějakou moc, může teoreticky něco ovlivnit, může něco pokazit, pak jako za to rozhodnutí někdo jako před tu kontrolní komisi dá. A ten člověk zároveň bude rozhodovat o tom, kdo ho bude jako zastupovat, komu ty peníze zvěří. Jo. Rozhoduje, kolik mu zaplatí, v jakém rozsahu a tak dále. Takže ten konflikt zájmu je tam tak nějak jako z 90% téměř vždy. Jo. Musel by to být velice divný případ, aby tam ten konflikt zájmu nebyl. A poslední taková moje výtka je, že vlastně je to takový trochu morální hazard. Ať se stane, co stane, ta strana to vždy zaplatí. Jo? Ať jako ten žalovaný vyhraje, prohraje, prostě vždy to zaplatí nakonec strana, buď přes tu kontrolní komisi, nebo přes prostě toho žalovaného, který prostě jenom ten výdaj dá. Tak to jsou asi moje hlavní důvody, proč si myslím, že to je z dlouhodobého hlediska velice nerozumné chování. A ono má hlavně dopad jako na celou stranu, nejenom jako na tu pražskou část, ale jako ty dobrovolníci jsou celostranický. A jako to dobré jméno se kazí strašně snadno. Jo, vybudovat ho je na dlouho, trvá to a tak. Ta destrukce je vždy jednodušší. No. Já třeba jako z mý sociální bubliny kolem těch technických lidí, tak řeknu, že velice velká část lidí je s tím taková jako nespokojená, když to tak diplomaticky naznačím. No. A jako ty náklady třeba, co má technický odbor, tak nejsou komerční. No. Prostě to je hodně dobrovolnický práce a komerčně to strana momentálně neumí uplatit a není to jako prostě reálný. To bychom se dostali třeba na desetinásobek, to je vůbec jako mimo. No. Tak jako apeluji tak nějak zvážit, jestli skutečně tyhle výdaje jsou jako rozumný z dlouhodobého hlediska jako pro všechny, nebo prostě třeba si řekneme, že tyhle věci dělat nebudeme. Když se třeba, nejsem proti tomu, aby se lidi vzájemně zastupovali v těch sporech, ale třeba když se dělají dobrovolnicky, tak jako, to je jako jejich věc. No. U mě asi moc sympatí nezískají, ale prostě můžou, mají na to právo. Jako, proč ne? Děkuji. Máme tady dotazy, tak mi neutéč. Kde pak máme? Ano, mikrofon tamhle. Já
Já jsem ráda, že Ivor tohleto téma otevřel, protože mi samotný přijde důležitý. Vlastně my tady teďka řešíme nějaký důsledek, ale nebyla zmíněná ta příčina, proč k tomu došlo. V momentě, když ty lidi, kteří se už dostanou nějakýma okolnostma ke kontrolní komisi a jsou vyšetřovaný, nemají důvěru v ty naše orgány strany, protože často jsou zaujatí, ukáže se potom, že člověk, co vyšetřuje výběrová řízení, je pak sám nakonec vůbec neudělal. Tak se vyskytá ve velmi špatný a nepříjemný pozici a je naprosto pochopitelný, že chce mít právo na nějakou spravedlnost a na to, že aspoň to vyšetřování, které často ani neproběhlo, tak bude nějakým způsobem popsaný. A ty jsi tady mluvil o té dobrovolnické práci. Ukázalo se, že členka kontrolní komise Míša Skokanová, nově Nepejchalová, tak si nakonec stejně nechává vyplácet peníze. Ta hodinovka, když se to spočítalo, kolik hodin vykázala, kolik hodin si nechala proplatit, tak vycházela na 1000 na hodinu. Mně osobně tam v návrhu smíru bylo popsáno, že mám vyplatit asi 15 000 Honzovi Novákovi nebo nějakým dalším lidem ve straně. A v momentě, když srovnáme tu diletantskou práci, kterou vypracoval Honza Novák a chce za to 15 000 a kvalitně zpracovaný vyjádření ke stížnosti, který připravil profi advokát a připravil ho velmi objektivně podložený na základě důkazů a ty skutky tam byly popsaný, tak mi přijde, že vlastně to, co jsi říkal, není tak úplně pravda, že to je práce dobrovolnická a že ty peníze prostě jsou utracený nějakým jiným způsobem. Já sama chci mít prostě jistotu, že ten proces nebude vedený politicky, ale spravedlivě. Já jsem zcela úmyslně se nemluvil o konkrétních věcech, protože to budí emoce, je v tom zainteresováno více lidí a nevidím tam prostě hezký řešení. Jo? Prostě každý tam má jako něco svý a necítím se kompetentní prostě být v tomhle jako nějakým tom, nebo rozhodčím. To, o čem trošku mluvíš, to není jenom jako nedůvěra v kontrolní komisi, to je v skutečnosti nedůvěra v rozhodčí komisi. Jo? Kontrolní komise navrhuje, rozhodčí komise prostě rozhodne. Jo? Když rozhodčí komise teďka pošle kontrolní komisi s jejich jako argumentací někam, tak prostě ty věci se nestanou. Jo? Netvrdím, že jo, prostě rozhodčí komise musí být dokonalá, ale jako vidím tam tu nedůvěru ještě o stupeň jako výš. Pak je otázka, komu ještě ta důvěra může jako být. No. Rozhodně se nechci vyjadřovat k těmhle jednotlivým věcem, pokud vím, teda jenom z toho, co vím, tak Míša Skokanová je placena za administrativní práci, ne za práci na případech, jestli mám správné informace. Ne jako za podatelnu, ale ne za tyhle věci. Jo. Ale to jsou prostě konkrétní věci. Mě spíš zajímá jako ten dlouhodobý stav, aby se nestalo, že kvůli jednomu případu, který se někdy v roce 2020 stal v Praze, tak příštích 10 let bude běžná praktika, že se tyhle věci platí. Tak, kdo dál? Viktor? Kdo se ještě hlásil, jenom zvedněte mi ruce, pak bude Kornelie. Tak nejdřív Viktor, pak Kornelie. Jo? Jo, dobře, děkuju. Děkuji za slovo, já možná se vyjádřím trošičku za klub. Ivore, ty jsi říkal, že ten spor vlastně, nebo že toho právníka jako platíme zastupitelský klub z peněz kraje. Jo, v podstatě máš pravdu, jsou to peníze kraje, který dostal klub k tomu, aby s nima nějakým způsobem hospodařil. A my jsme se rozhodli jako klub, že za ně zaplatíme právníka. Jednomyslně. To rozhodnutí klubu proběhlo jednomyslně. Je samozřejmě otázka, kdyby se to dalo třeba schválit krajskému fóru, jak by krajský fórum rozhodl. Já si to netroufnu říct, ale ta otázka, kterou já bych položil krajskému fóru, by byla, jestli je v zájmu krajského fóra, aby zastupitelský klub v tomto sporu prohrál. Jo, zkusím na to odpovědět, na tuhle tu otázku. Co je v zájmu krajského fóra? Jestli se máme kvalitně bránit proti nějakým obviněním, které na nás jako tady hrne kontrolní komise, anebo jestli se máme bránit prostě ve svém volném čase, což už stálo jako stovky hodin, no. ten náklad za toho právníka, který nás vyjde na 26 000, v nejhorším případě, tak si myslím, že je kapka v moři oproti tomu, kolik času se už na tomto sporu prohýřilo času a peněz, nejenom klubu, nejenom pracovníků, který pracují pro klub, který administrovali vlastně ty výběrka, ale i kontrolní komise, která si teďka samozřejmě vyúčtovává nějaký náklady. A celý z mého pohledu to je kvůli tomu, že chyběly zápisy z výběrek. Z docházky členů komise, který nakonec jsme i jako doplnili ve finále.
No. Takže kvůli tomuhle tomu sporu, který mě přijde, že je naprosto jako z mýho pohledu malicherné, ale udělá se to obrovský monster proces, kdy prostě všechny stojí spoustu peněz, spoustu času. A ano, my jsme prostě na to zaplatili právníka, protože nemáme jakoby odborníky, kteří by byli schopni se v tom sporu nějakým způsobem bránit. Nemáme na to ani čas. A myslím si, že nám to ještě vlastně ty peníze ve finále ušetří. Tak, ještě jsem chtěl navázat na to, co říkala Míša. Ale normálně bývá na příspěvek 2 minuty, budeš ještě dlouhý. Řeknu poslední poznámku. Jo. Myslím si, že David, přestože můžeme diskutovat o některých jeho výstupech na fóru, nebo i potom při tom veřejném slyšení, zaznamenal jsem nějaký jako na to zpětnou vazbu, že je agresivní, že někdy jde zbytečně jako ad hominem. Je to v diskuzi, ale myslím si, že třeba zrovna na tom dokumentu, který udělal to vyjádření té stížnosti, že tam odvedl velmi dobrou práci. A mě mrzí, že ten dokument nebyl zveřejněn. Je to z toho důvodu, že tam bylo i několik, to jsem způsobil já jsem o to požádal, aby nebyl veřejný, protože tam bylo několik pasáží, které se týkaly jednak osobních věcí lidí, kteří jsou mimo pirátskou stranu. A i zároveň se tam rozebírá výběrko u operátora ICT, což není orgán strany, ale je to městská firma, kde samozřejmě je potřeba zachovávat nějaký dekorum. Takže já vám slibuju tady na tomto fóru, že zkusím někdy v dohledné době velmi brzy zveřejnit to vyjádření Davida, abyste sami se mohli s tou jeho prací seznámit. Protože si myslím, že je velmi dobrá a že se za to tu odměnu zaslouží. Abych ještě jednou rád zdůraznil, že mě až tak netrápí jako to, co se zrovna tak jako děje, protože prostě lidi se hádají, hádat se budou, když je 250 lidí, ty konflikty vždy byly, budou. Jde spíš o to jako nastavit jim nějaký mantinely, jako aby prostě na to nezahučela prostě celá strana, aby prostě se nestalo, že ty stranické prostředky se budou jako zbytečně používat na jako spory mezi nějakýma lidma. Jo. No, takže prostě kontrolní komise, pokud vím, ty věci dělá dobrovolnicky, mají tam jeden úvazek nějakých 7 000 na administrativní činnost, aby zvládali podatelnu, ale nevím o tom, že by za to dostávali jakoukoliv mzdu. Možná jim přeplácejí nějaký náklady nejspíš, ale jako nevím o tom, že by za to měli nějaký jako odměny. Jo. Takže, jasně. No. No, zrovna za ty výběrka si byla placená. Byla jsem placená za to, že jsem půl roku musela odpovídat. Jasně, no. Každopádně mně přijde, že stejně jako najímat si externího právníka na interní předpisy strany je velice jako na zvážení, jo, prostě můžou být leckdy jako nečekané, jo, a i sebelepší právník se může ztrapnit, když jako něco zkouší jako z běžné praxe, ale je to v těch předpisech nebo stanovách trošku jinak, jo, což prostě nečeká, když je třeba celý nečet. Takže jako nemyslím si, že zrovna tady je to nějak jako extra nutný, jo. Další věc je jako, ano, ty předpisy můžou být někdy jako složitý, nicméně když už člověk je v nějaký jako vyšší pozici, tak je možná fakt dobrý čas jako zkusit si ty předpisy nastudovat, protože ta zastupitelská práce je velice často podobná, jo. Prostě člověk něco v době ví, že udělá a pak se mu to vrátí s úrokem, protože ty předpisy neznal a prostě bude ho někdo žalovat za nějakou spornivou nebo něco podobného. Takže ono je to možná taková škola, ale jako pro ty zastupitele zrovna nemusí být úplně jako špatná. No já k tomu chci jenom říct tolik, že tady řešíme opravdu důsledky něčeho, kde ty příčiny jsou úplně jinde. A myslím si, že s těma příčinama, o těch příčinách jsme tady trošku už je naznačovali v těch minulých příspěvcích. Jednak co se týká personální práce, prostě v Praze se nedělá klasická personální agenda. A to je problém, je jedna ze základních příčin, proč nám tady ty komplikace potom na konci vznikají. Jo? To si myslím, že by se mělo řešit, že tady řešíme v podstatě zástupné problémy, konflikty, které vznikají z toho, že neděláme věc na začátku pořádně, nemáme dobře udělanou tu personální agendu. A mluvilo se o tom, jestli je řešení pražský nějaký personální tým, anebo prostě zvýšit kvalitu, začít dělat personální agendu v Praze. A pak se můžeme z velké části tímto konfliktům vyhnout. To je jenom připomínka. Já jenom chci vlastně hrozně podpořit Jovora v tomhle tom, že tady skutečně nejde o ten konkrétní případ, ale o to, že jako ze stranických peněz platíme nějaký vnitrostranický spor, což samo o sobě mě jako trochu
ukazuje na nějakou jako nespravedlnost, protože pokud by si obě dvě strany platili ze stranických peněz právníky, tak skutečně jako moc daleko nedojdeme v těch sporech. A pokud nemáme důvěru ve stranické orgány, tak si je převolme, ale pokud už nějaké máme, tak respektujme a věřme tomu, že rozhodují spravedlivě. Já myslím, že kdo to nezažil, tak to nemůže asi. Já s tím souhlasím. Další bude Michal, pak Jakub, hlásí se ještě Jirka Hoskovec a Martin Arden. Jestli ještě někdo chce se přihlásit, tak nyní, protože Martinem skončíme. Jo? Všichni v pohodě. Dobrý, Michale, můžeš. Ahoj, Michal Novák, já budu dopředu říkám, že nejsem žádný příbuzenský vztahu s Honzou Novákem. To, že můj otec se jmenuje Jan Novák, to s tím taky nějaké souvisí. To prostě už úplně jiného regionu a nesouvisíme s týdnem. Nebudu se vůbec vyjadřovat k tomu konkrétnímu případu tady, jestli někdo má dostat právní služby nebo ne, ale chci naopak z toho jakoby širšího pohledu naopak říct, že si myslím, že je dobře, pokud lidi z kontrolní komise a rozhodčí komise budou nějak zaplacený. Těch agendy bude přibývat, bude to poměrně náročná činnost, takže jako bez ohledu na to, kdo to teď někdo dělá, jo, teď nějaký volební období. Myslím si, že ty lidi mají za svou práci nějaký způsobem placený. Ne nějak královský, ale mají být placený za to, že s tím stráví nějaký čas, protože jinak to přestanou být ochotný schopný dělat. Chci ale říct jednu mnohem důležitější obecnou věc. A bude to asi trochu kontroverzní názor, ale myslím si, že tak, jak dneska speciálně kontrolní komise tady u nás funguje a trochu míň rozhodčí komise, tak se podle mě nedá vůbec mluvit o nějaké nezávislosti. Když se občas používá ten příměr, že kontrolní komise je jakýsi vyšetřící orgán a rozhodčí komise je jakýsi soudní orgán, tak se pojďme inspirovat tím, jak to funguje v reálném světě. Můžete si představit, že by se soudci někde veřejně vyjadřovali nějaký kauzám jinde, než na půdě nějakého soudu, nebo že by se policie nějaký vyšetřující orgány jakkoliv vyjadřovali průběžně ke kauzám. Zatímco naše kontrolní komise naprosto průběžně diskutuje s aktéry těch kauz a s lidmi, kteří naopak vůbec nesouvisí s těmi kauzami, naprosto veřejně na fóru. Tohle to pro mě je znakem toho, že nefunguje ta nezávislostní komise. A je to mimochodem z toho pražského kontrolního týmu, tady teď jenom Linda, berte to jako inspiraci, jako, že pokud to chcete dělat vážně, jak byste se měli podle mě zabývat tím, jak budete dělat jakousi informační hygienu a stáhnout se z těch veřejných diskuzí, protože poté, co strávíte ve skutečnosti mnohem víc času diskuzím na fóru k nějakým tématům, tak potom nemůžete rozhodovat objektivně o tom, když se pak s těma lidma někde sednete v rámci nějakého procesu. Super. Nevím, jak to řešit, nemám pro to nějaké řešení, jenom to upozorňuji jako na problém. Myslím si, že to je třeba na nějakou další diskuzi, změnu stanov nebo prostě úpravu toho, jak ty orgány fungují. Jenom říkám za mě shrnutí, kontrolní komise, rozhodčí komise rozhodně nefungují podle mého skromného názoru jako nezávislý orgán. No tohle je samozřejmě těžký, tam je problém, že se mísí několik jako rolí, člen strany a zároveň jako člen nějaký komise a tak dále. Já si nemyslím, že úplně je možné dosáhnout tam, že bude mít člověk pocit jako úplný nezávislosti, protože ty lidi se nějak vyjadřovali už předtím, než byli do té komise třeba zvoleni. Jo, když se podíváš na ty jejich vyjadření, tak tam najdeš třeba 5 let jako nějakých diskuzí na foru a většinou je ten názor toho člověka na nějaké věci docela jako jasný, i když jako pak od nějakého data se třeba odmlčí. Jo. Do těch živých kauz samozřejmě to je nerozumné. No. Já osobně bych to nedělal, nicméně lidi zkou. No. No, já jsem teda chtěl říct, že je opravdu těžký se spolíhat na spravedlivý proces, když vedoucí představitel kontrolní komise o všech pražácích, to, co tady sedíme, píše do vlákna úlevního, že lžeme, pletichaříme, podvádíme. Celý krajský sdružení. Centrální orgán kontrolní komise, která má být vzorem pro nezávislost a nestrannost, se vyjadřuje takovýmhle způsobem, který je ponižující pro vnitrostranickou demokracii i pro legitimitu přezkumných orgánů, který mají podle stanov dbát zásad, které jsou běžný v demokratickém soudnictví, podle článku 13 stanov. Takže za takovýhle situace, aby naši lidi proti centrální kontrolní komisi získali aspoň elementární ochranu, si myslím, že to je naprosto na místě. Ten objem práce byl obrovský a já si myslím, že spravedlnost je hodnota, která prostě obstojí sama u sebe. Samozřejmě, stojí to peníze mít kontrolní komisi, mít rozhodčí komisi, zastupovat se, a to zastupování odborníkem patří k tomu spravedlivému procesu. A je to hodnota, která zkrátka stojí čas a v důsledku toho i nějaký peníze.
Samozřejmě nemělo by to přesáhnout nějaký hranice, ale zase na druhou stranu není možný říkat, že v takhle složitých věcech, kde je vyjádření, který má 46 příloh od odpůrce a u stěžovatele 25 příloh, že to bude někdo dělat ve svém dobrovolnickém času, ideálně někdo, kdo ani nemá právní vzdělání a píše nesmysly na fórum, to je samozřejmě blbost. Jo. To je přesně proti tomu programu v oblasti spravedlnosti, který bychom měli zasahovat a proč nás nějaký lidi hodnotí, že jsme chaoti. Takže já si myslím, že logický by bylo v tenhle okamžik počkat, jak rozhodčí komise rozhodne a potom na základě těch, pokud důvěřujeme té rozhodčí komisi, na základě jejich zjištění, která by měla být objektivní a který jsou i, by měly být objektivní i díky tomu, že tam bylo odborné právní zastupování, tak pak si ten případ tady můžeme klidně vyhodnotit, jestli naši zastupitelé tady spáchali nějaký zločin, za který rok a tři čtvrtě roku jsou postihovaný a samozřejmě jako nikdo z těch lidí, kteří to nezažili, když vás někdo bez jakýkoliv v podstatě odpovědnosti terorizuje a pronásleduje, stíhá, tak to nepochopí, jaký to je. Ale je to strašný. Ty lidi, kteří jsou vystaveni takovému obrovskému stresu, tak samozřejmě jsou absolutně demotivovaní a nemají potom ani ochotu něco, jsou demotivovaní lidi kolem nich, nemají ochotu dělat pro stranu. A jsou to často ty lidi, kteří pro tu stranu dělají ty nejdůležitější a největší úkoly. Takže tolik pro tuhle tu věc a jenom teda možná pro určitou korektnost je třeba říct, že ty v tom sporu taky vystupuješ. Takže, protože... V tom sporu jenom nevystupuji? No, vystupuješ tam tak, že kontrolní komise tam mimo jiné vytýká, že jsi nebyl jmenován do výběrové komise. Takže to je jako jenom pro dokreslení, ale já ti nic nevytýkám. Já jsem rád, že se to řeší, pojďme si o tom popovídat, ale myslím si, že nejsme o to, aby jsme nahrazovali činnost rozhodčí komise a tam se dozvíme, co ve skutečnosti bylo. Jo, děkuji. Tak já se moc omlouvám, já jsem nečetl jako tu celou síť kontrolní komise, takže... Ano, já jsem nevěděl, že něco takového jako bylo. Jasně, já jako chápu prostě lidsky, že ty lidi nepodávají takový výkon, na jaký člověk může být třeba zvyknut jako v té kontrolní komisi, jako z takového jako světa venku, nebo jak to nazvat. Nicméně, jako pokud dělali svoji práci správně, tak ta rozhodčí komise by to měla jako zahodit a prostě nemělo by dojít k nějakému jako zásadnímu jako škodě. Pokud je člověk přesvědčen, že má pravdu, může si najmout jako za jako advokáta komerčně sám na sebe. Pokud mu ta rozhodčí komise jako přiklepne jako náhradu nákladů, tak teoreticky v tom jako ideálním světě by nemělo dojít jako k nějaký zásadní jako škodě. Prostě když je někdo neschopný z kontrolní komise, tak nejspíš jako nesprávně podat jako tu stížnost, zamítnout ji nebo z velké části zamítnout. Jako, jo, prostě nemělo by se stát, jako, že dojde až jako ke konci nějak, jako k nějaký zásadní škodě. Pokud došlo ke škodě, tak bude někdo odsouzený za škodu. Ne, ale jako k tomu člověku, který, na kterýho je stížnost, jakože neměl by na tom být nějak zásadně startovat. Jo. No tak je tam za klub, ale za ty jednotlivý zastupitele toho klubu, jako nemělo by dojít k tomu, že na to budou nějak trpět. No. Pardon. Já už nechci jako pro tohle den jsem tady navázal, co tady říkal Viktor, řešilo se finanční stránka věci, ale pro boha to, že někdo jako předseda klubu nechá rok a čtvrt jako v tom sporu, je jako ohromná deviza investice a nebuďme v tomhle tom čas i peníze jsou veličiny, které do toho vkládáme. A nemůžeme se tvářit, že jako čas je to, že peníze jsou špatně, prostě to, že jako někdo nic nedělá a má potom čas psát na fórum, je určitě dobře. Na druhou stranu, pokud jako máme lidi, kteří mají být třeba předsedou zastupitelského klubu v hlavním městě a mají nějakou jinou agendu na starosti, tak samozřejmě se v pořádku, že to, co nemají, to je čas, kompenzují tím, co mají, to je penězi a získávají toho zastoupení. Tady ještě bych navázal, co říkal Michalová, ten jako stav, kdy momentálně v kontrolní komisi jeden člověk, který mi nenadával a nepsal o mě, že jsem lhář nebo vylhaný mamut a takovéhle jako věci. Tam je jeden člověk, tam je jako jeden Ivan Hůza, který mi v tuto chvíli jako... Ten už rezignoval. Aha, tak tam je nikdo. Je tam Ivan, který to ještě nedělal takhle, ale prostě
My jsme ve stavu, kdy něco, co má být nezávislý orgán, je složený lidí, kteří z 80% prostě jedou jako personálně útočnou agendu vůči nám. A tam prostě není možný prostě cítit nějakou spravedlnost a nezávislost toho fungování. A v momentě, kdy prostě necítí jedna strana to, že ten případ je nezávislý posuzován, což prostě nejde, když si o sobě čteš, že ti tam lidi nadávají tak jako do pan zmrdu a takhle odporně, prostě jenom proto, že seš ty vole z Prahy, tak je to prostě nešťastný. A pak se potom velice těžko získá nějaká důvěra ve spravedlnost toho fungování. A v tom momentě si nemyslím, že je jako hodný vyčítat těm lidem, že použijou nějaký prostředky té obraně. Jasný, asi by bylo super, kdybychom všichni jako zaleděl zpátky, kdybychom se do těch do kontrolní komise tady zaznělo, že pokud tím nejsme spokojení, tak máme jako převolit, ale jako pravda se neučí hlasování, prostě nějaká jako morální integrita se nezíská tím, že dostanete vystavu na fóru, prostě morální integritu musíte mít jako zdravá osobnost, kterou máte vejít, když budete rozhodovat. A to, že dostanete tady 200 hlasů z vás, jako dobrý člověka nedělá. A myslím si, že bychom asi všichni i tady prostě měli jako ten krok zpátky udělat, ten pohled nějak zkusit jako deeskalovat, ale prostě je to věc opoustraná a nemyslím si, že je fér vyčítat Viktorovi a zastupitelskému klubu, že používají prostředky finanční, když nemají ty časový, a nemyslím si, že je možný tvrdit, že to je prostě nezávislý vyšetřování v momentě, kdy 80% členů té komise je fakt osobní nenávistný útoky. A myslím si, že to by se prdli celá strana. Děkuji. Já chtěl bych reagovat v tom smyslu, že mě vůbec nevadí, když je někdo natolik důležitý, že prostě nemá čas řešit tyhle ty věci a někoho to deleguje. No. Jasně, nebo odbornost. Vůbec mi nevadí, když si někdo na to najme advokáta, jo, nebo nevadí. No, prostě já bych to nedělal, ale chápu to, prostě někdo nestíhá. Ale jako vadí mi to, když se ten advokát platí z těch stranických peněz. Jo, prostě, protože pak máme dvě strany sporu, které můžou se takhle navzájem předhánět, kdo to jako osolí víc, kdo to jako vyhraje, což ve výsledku jako nikdo na tom nezíská. Jo, já chápu, že to prostě může být nepříjemný. Vůbec mi nevadí, když si člověk je jistý, já jsem nic neporušil, nebo bylo to nějaký drobný. Tady zaplatím advokátovi a když to vyhraju, tak se mi to vrátí. Jo? Prostě to mi jako v principu nevadí. Vadí mi, když je to z těch stranických peněz, protože ta strana to zaplatí tak jako tak v konečném důsledku. To je to, co mi jako dlouhodobě na tom jako vadí. Že to, nakonec to potom odnesíme všichni. Jo? A pak druhá věc s tou prací, já chápu, že práce je jako drahá, ale prostě já třeba taky dělám jako pro tu stranu zadarmo, tak prostě kdyby David Sadke zkusil taky dobrovolníčit, tak jako, jo, prostě já si nemyslím, že by z něho musel. No, že by z něho musel jako ubít, jo? Prostě kdyby to třeba někoho zastupoval zdarma. No. Já prostě si taky účtuju přes 1000 na hodinu, nemyslím si, že to je nemravný, ale prostě pro mě já ty dělám zdarma. No. A nechci za to, aby mi za to strana platila. No. Jako, každý máme jinou odbornost, jo? Ale jako, nemyslím si, že to je něco jako divného prostě dělat do dobrovolnictví. Jo? Třeba i v tomhle tom. No. Já děkuji za slovo, já jenom, víte, jak to sklouzlo zase do technických, administrativních a dalších argumentů osobních. Já bych vás chtěl všechny znovu vyzvat, když kdokoliv dělá v pirátské straně obyčejnou práci, rozhodující pozici, kontroluje, nebo soudí, nebo jak se to říká, nebo vlastně potom rozhoduje o vině a trestu, tak snažte se všichni překročit svůj vlastní stín, nechte tam ty svý, co si myslíte nebo nemyslíte. My jsme jedna parta, jsme tady kvůli tomu, abychom plnili, co jsme slíbili voličům. A to, že překročíme každý ten svůj vlastní stín, je taky kus odvahy. Jo? A nechte za sebou ty svoje ega. A my tady jsme kvůli tomu, abychom spolupracovali dál, aby se to z nás nestala strana byrokratů, úředníků nebo nějakých v uvozovkách politiků, kteří a zase argumentují. Jsme tady na jedné lodi a vězte to, že jedeme dál a bude nás víc a problémy budou, ale ten zdravý základ by byl, aby jsme řekli, ano, jestli se tady někomu stala křivda, nebo jestli jsme se udělali chybu, nebojte se to pomenovat, omluvit se a říct ano, budeme příště vidět dál, jak bychom, aby k tomu takhle nedošlo. Díky moc. Byl poslední. Jako říkáš, že k tomu má nějakou technickou. No, tak to už nevím. Ale fakt, že David se jako dobrovolník účastní rezortního týmu Spravedlnost. Super. Tak, tím jsme téma...
velmi usilovně, který Ondra, co? Kde? Chtěl pozvat lidi. Jo, ještě bude pozvánka. Takže tohle téma bychom uzavřeli. Počkej vteřinku, ještě jenom. Zaznělo toho tady strašně moc. Já bych vás chtěl všechny poprosit na takovou malou challenge. Mě to napadlo, když jsem tady stál a snažil se uhlídat pozornost tomu, kdo co říká a ještě kdo se hlásí. Možná si tohle, tyhle debaty bychom si měli fakt třeba ještě pustit znovu ze záznamu. Co říkáte? Pro fakt si to projí, protože tady se nám dohromady smísily dvě zajímavé témata. Konkrétní případ, konkrétní situace a nějaký princip, se kterým tady Ivor začal. A myslím, že bylo dobrý, aby si to všichni zkoukli ještě jednou. Takže teďko Ondra Chrást. Zvířátka nakonec pozitivně se musí končit. 12. je to u našeho příznivce na Petince 92 u vládní Šulce. Určitě si ho pamatujete, už jste tam v jeho domě byli. Má tam hezkou tělocvičnu. Přestavil to na takové společenské centrum, bude se grilovat, je zvaná celá Praha. A 22. zase na Praze 6 projekt podpořený celostátním participativním rozpočtem PAREM Zachraňte vily CZ. Jedná se o dvě vily, ale ve skutečnosti jde o celostátní projekt, který má zabránit zběsilému developmentu a likvidaci kulturního dědictví. A je to jedna z největších akcí Robertovo kampaně do Senátu, mimo jiné teda. Takže jste všichni zváni a bude tam krásný videomapping, který dělá Miloš Flach, takže to je večer 22. v 8 večer a 12. od 18. jste srdečně celá Praha zvána, aby jsme se taky tužili kolektiv, že jo. Ještě Vítek Šimral tady něco potřebuje nutného oznámit? Tak já jsem šel nahoře kolem, že jo, tak jsem vás sem přišel sledovat, takže já myslím, že jste úplná banda blbců a máte. Protože nejenom Češi tohle to můžou udělat, jo. Ne, pokud byste ještě chtěli 12. změnit lokál, tak potom jste všichni vítání po Tenické zahradě na Jarově, přibližně od 6 hodin dál. Já se ten žením a myslím, že my to sice máme kapovaný na stovku, abychom neporušovali nějaká pravidla, ale postupně budou odplat rodiny a budou přicházet ti, kteří chtějí slušně, ale oslavit svatbu. Takže Potenská hrada na Jarově. Máte příležitost popřát Vítkovi hodně štěstí a utrousit nějaký vítaný bonmot, kterých určitě uslyší ten den málo. Tak, tím jsme vyčerpali celý dnešní program, včetně všech živných diskuzí. A já vám tímto děkuju. Máme ještě dotaz. Já si teď vůbec neuvědomu, máme taky zápisy z těch krajských diskuzí? Máme dotaz na zápisy, máme záznamy a ty zápisy teď přemýšlíme, kdo bude ten blázen, který by je dělal, že by se to hodilo. Ale doteď jsme, nevím, jestli se v minulosti dělali, ale poslední dva roky se určitě nedělali, dělali se jenom ty záznamy. Takže technicky za to bychom je dělat měli, takže to budeme muset nějak vyřešit. Ale bohužel teď nemáme. Díky, teď jsem si to uvědomil, protože to zaznělo spoustu zajímavého. Co by bylo dobrý, bylo. Kdyby bylo zapsáno. Bylo, no. Právě proto jsme se začali bavit o tom, že bychom asi nějakým způsobem vyřešit měli. Překoukat znova na celý záznam už se nikomu asi moc chtít nebude, kdyby to šlo přečíst, bylo by to jako komfortnější. Zkusíme někoho zdobrovolnit, jestli by se na to nepodíval a nepřepsal to. Michal se kouká, jakože jestli mu ten úkol dám, tak dá výpověď, takže ten to asi dělat nebude. Dobrý, tak. Já vám všem děkuju a ukončuju oficiální část krajské schůze. Nyní můžete trvat, nadávat nebo jít na pivo. Děkuju pěkně.